Dámy a pánové, vítejte u 160. breakdownu. Pěkný čísličko. A měli jsme výborný OKTAGON v Bratislavě, měli jsme UFC, pak nás čeká spousta věcí příští týden, měli jsme ještě KSV, jo, yes. Abych to neopomněl. Každopádně já jsem měl dneska ráno trénink, byl jsem na lapách a už to dojelo a jsem totálně vyplej, takže by se vám zdálo, že mluvím ještě méně než normálně, tak je to proto, že jsem měl trénink a zkouším se dostat do nějakého pohybu a moc to nejde. Takže vítejte a začneme YouTube komentama. Ještě teda doplníme, co tě bolí tenhle týden. Taková tvoje rubrika, když rubrika. Je to strohý, tak ať povídáš. No, zase nějak vrací to pravý rameno, tak nějaký, tyhle se mu nechce, nevím co to, ale povolil krk, to je dobrý, takže prostě se tak opřelivá střídá. Takže jsi to posunul o 5 čísel, teda ta bolest jenom. Tak, přesně tak malý mám rozpětí ramen, no. Jako jsem chcípat. Co jsem já to? Ty máš ramena 10 minut ostrých úzel od ramena kamení, ty. No, Adam Audi posílá 5 kilo, teda začneme YouTubeovými komentáři, že jo? Konečně, to je no, píše, posílám 500 na tento skvělý edukační podcast, kde radí co sázet buky druhé nebo třetí kolo, Ronia Magard na body. Posílám 7% z výhry. To viděl dost, dobrý to bylo, hezky. Dorazil píše, že ustřelený obočí by bylo hodně solidní, na to by se i podíval, ale není to daleko od řas. Ale říkali jsme všichni, viď? No, já myslím, že jsem to řekl první a pak už jako to opakuješ. No. To chytneš. A bylo, to by bylo... A mě to ani nedošlo nějak. Jako ani nad tím nepřemýšlíš, no, jasný. Tak šlo by to nějaký cut, ty vole, že by ti ustřelilo obočí, no, ale moc to nestává. A tak já nevím, co mají dneska ty holky jako všechno umělý, že? Ty obočí nevím, no. Ale jako je to pravda, když, no. Když se dají dát umělý řasy, tak to už na obočí se tetuje, přesně, no. No. Tak o to by to bylo lepší, kdyby jsi ustřelil na tetovaný obočí. Hodně přísný. Pavle, tipl bys to šedivý tlačítko na tebu, prosím, ještě. Yes. Jenom jednou. Skvělý, děkuji. Yes. Ivo píše, že měl jít Kejta s Brichtou do Polska a spárovat tam, tak jestli není nějaký info, jak se mu dařilo. Myslím si, že bránil dobře takedowny, bych tušil. Což přisuzoval Jimu Gamrota, že tam byl, nevím, jestli to je teda tam, kde jsou spolu. Jo, červený smok. Ale objevil se teď Leo s Kejtou hodně často na tom Clashi, že jo, byli, což no, jako jeho měl mimo, snad ale... na rozcvičování, ne, Kejta? Jo, takže si myslím, že teď hodně spolupracují spolu, což jako dvě přední evropský lehký váhy, tak hezký. Ivo ještě píše, že to s tím Trumpem je zajímavý. Najma, co to je, co za slovo? Slovensky. Ne, asi bych to musel být napsaný. No, když jsou videa, jak... To s tím Trumpom je zaujímavé, najma, keď jsou videa, jako ľudia kričí a na jako policajtou. Ještě když, nebo něco takového. Jako, že se chlap se zbraní plazí po střeše a ještě jeden z policajtů za ním lezl, ale atentátník na něj namířil zbraň, tak se stáhnul a nic se dál nedělo. Aha. Tak je to zajímavý, jak říkáš asi. Moc komentů tu nebylo a tady Pavlos Napajedlos píše, že zrovna info o OKTAGONu dáváme na Hero, že je to škoda a David Konečný mu odepsal, tak si ho kup, když se to zajímá. A vyšly typy na OKTAGON, který byly zdarma na Hero. Plus je to prostě tradiční koncept, není to, že OKTAGON skrýváme na Hero, ale prostě... Budeme ho dneska řešit. Na YouTube je vždycky to, co bylo, a na Hero to, co bude, protože to je samozřejmě nějak pro někoho atraktivnější část, takže prostě je to na Hero. Snažíme se dávat nějaký novinky, aspoň na YouTube. Plus Radimem stejně ten díl speciál šel i na YouTube, kde jsme dávali typy, na kterých mimo jde Adam a další třeba něco udělali, někde jsme se spletli, k tomu se dostaneme, kde jsme se mýlili a kde jsme byli blízko pravdě. Po krátké pauze jsme tady a myslím si, že jako po většinou už ty komentáře máme projetý, moc tady toho nebylo a předpokládám, že až teď budeme probírat OKTAGON, tak jich příště bude víc, takže se na to zaměříme a začneme tím, nebo Paulem Sperrym, třeba to bude nejkratší. To asi můžem to. Tak jo, tak v rychlosti zmíním, že tam šel na těch prelims Uriah Hall, jak jsme tady předjímali s tím, že prohrál na body s Chavezem mladším a Chavez hned vyzval Jakea Paula, který teda ale má jiný plány, k tomu se dostaneme později, dokázal ho Hall porazit na body, teda dokázal Halla porazit na body, jsem se do toho zamotal, pardon, a tam teda nebylo o čem, s tím, že bylo vidět, že prostě jeden je kovaný v boxu a druhý je MMA zápasník, takže tam nebylo o čem a
Pak tam byl ten jeden nějaký prospekt od Paula, který si ustlal ksichtem napřed. To bylo to kombo. No, to bylo šílený. Ty krása, jako to byl... Jako, já se jdu podívat na jména, protože... Jak už padá na zem a týpek ho tam ještě treští jako v letu, tak hodně povedený, no. To ještě jako pořádně musím jako, přispět. Podtrhnul to, no. Jinak jako... Já jsem právě se zbudil někdy, protože jsem... Zvítězil Lukas Prince Bahdy, s tím, že teď má 17-0 z 15 KO a okay. Ten zápas právě byl takový, že ten, který dostal tu vypínačku, tak vedl každý kolo. A někdy v šestým takhle si naběhl na jedno kombo. A že prý jako každou výměnu v tom zápase do té doby vyhrál. Pošetřil si to, no. Jinak ten zápas podle mě tohle bylo někde v 6:30, ne? Já jsem se zbudil, protože jsem se díval, že už jsou výsledky a viděl jsem jenom tyhle ty highlighty, jako vypíná, ještě Paul nebyl, tak jsem se pak ještě na chvíli zdřímnul, ale podle mě šli třeba v 7 ráno, jako Paul s Perimer, že si někdo na to koukal po začátku a čekal, tak to taky musel být výživný, ty vole. Riad klasicky. No, přitom, když jsem psal, kde to sledovat, tak tam bylo snad, že hlavní zápas má jít na řadu ve 4 ráno. No, tak se to trošku posunulo asi, no. A když přejdeme k samotnému zápasu, ve kterém se vědělo, že Jake Paul bude mít velikou výhodu, velikostní, jak je jeho zvykem docela, tak tam ten Mike Perry podvážil asi o 5 liber, což zase jako 2,5 kila, ale znamená to, že jeho soupeř, který do té váhovky schazuje, třeba 10-15, tak má neuvěřitelnou výhodu a bylo to strašně vidět. Nejenom, že byl Paul vyšší, ale zároveň i prostě si viděl, že má větší stavbu těla. Takže pro Perryho, který je absolutně netechnický v porovnání s ním, prostě do profi boxu, tak padla i nějaká ta příležitost nebo možnost, že by si ho jako klinčoval a zkusil zatavit, protože běž o 10 kilo těžším frérem a uklinčuj ho, dokud nebude moc, tak to je náročný. A Mike Perry tam byl jak boxovací pytel. Jako... Někdo něco? I když to bral vlastně jako na poslední chvíli, tak tam to bylo asi jasný, jako ten průběh toho Perry, teda Paul, kdyby věděl, že to je pro něj asi jako velký nebezpečí, tak do toho možná ani nejde. Ale jako prostě Mike Perry, tak ten, když byl v UFC, tak dojel proti těm technickým bojovníkům, když šel do Bernaklu, tak dokázal prosadit ty svoje největší přednosti, tu rvavost, to srdce hlavně, to, že to chce víc a to, že je ochotný si přelámat kosti, prostě, ale dojede ten zápas a lámali si proti němu fakt dobrý bojovníci, ale teď to nemohl využít tady to, takže najednou prostě ve sportu, kde je dvoják, frér nosí ruce tady, bradu takhle zvednutou, tam říkali už v prvním kole, že jim to přijde zvláštní, prostě, že jako vůbec nemá ty návyky profi boxera. V prvním kole dostal knockdown, ve druhém podle mě taky a jako ten zápas bych popsal tak, že ustál až moc prostě, že to pro něj nebylo dobře, že leckdo by ve druhém, třetím kole se poroučil, ale on tam stál, dostával granáty jako svině a vlastně pak už se to nastřádalo, že si viděl, že ho ty údery otřesou, protože jich dostal 100 předtím. I v tom posledním počítání, že jak vlastně vstal ještě jako, ale už rozhodčí uznal, že ne. Rozhodčí mu řekl, popojdi tady vedle a on udělal tu vrávoračku. Takže tam prostě ustál o 100 úderů víc, než měl, s tím, že asi jako tušíme, že jestli je někdo adept na nějaký CTE pokariérový, tak tady ten jako je v popředí. Jako je ultra tvrdák, to o tom žádná, ale ten jasně jako je vidět, že ten klasický box a bernacle box je fakt stylově úplně jiný, že to prostě nepasuje proti sobě, vlastně je to neporovnatelný. Plus ta velikost, ta síla, všechno, je prostě za to samozřejmě, všichni jsme doufali, že Perry by mohl doručit, že divoch a takovejhle lepší furt než Silva, že, který jsou takový jako za zenitem nějakým způsobem, on je ještě nějakým jako píku relativně, ale prostě je menší, slabší, netechnický. On ještě zkoušel uhybat úderům a prostě Paul byl rychlejší, techničtější, viděl to všechno a pak už mu tam rozjel dilema, že ho jaboval a když teda Perry mu došlo, že by mohl uhnout, tak ho tam čekal přední hák vždycky a prostě vodil si ho Paul, no. Dával mu jaby na tělo, pak to překlápil na hlavu a dosad do čtvrtého kola Perry vlezl v opačném postoji a všichni jenom ne, to ať nedělá, to je velká chyba, hned největší zadní, protože měl takovouhle mezru v obraně, že jo. To samý Ngannou to zkusil na Joshu úplně, no tak když půjdu v opačném, tak by mě nemusel tolik jabovat a on jo, ty vole, no. A on jo a pak ho vypnul takhle, takže je vidět prostě ta propast mezi profiboxem a proti postojářem a v MMA, nebo teď potažmo v Bernaklu,
No a abychom Paulovi nekřivdili, tak fakt je vidět, že umí, no, ale otázka, jak by si prosadil tady ty věci proti stejně velkýmu, proti stejně šikovnému, ne-li prostě šikovnějšímu. Tak to jsme viděli, s Furym, že s Furym padl, to, takže byť to bylo těsný, ale to už jsou prostě zápasy, ve kterých je to pade na pade, jako pro a to, něj. A to Fury ještě není nějaký, jako Tommy Fury, že to není nějaký úplně jako elitní, že prostě taky tam měl takový jako zápasy, aby mu vybrali skóre, takže ale chala, když to Paulovi funguje, tak jako musíš cenit ten hustle, jako prostě udělal si kariéru na tom, že seká UFC veterány a vždycky si jako říká, že tenhle už by mohl porazit a ten ho zase neporazí a teď teda jako zase můžeme vkládat naděje v to, což jako se asi nestane, ale Paul vyzval Pereiru hned po zápase, že by chtěl Alexe. A ten mu do minuty volal na FaceTimeu, už to FaceTime, v ringu to tam bylo. Okay. Ten mu říká Šáma, že jdou na to a Paul se ho ptá, pustíte Dana, a já teď nevím, jestli to byl Glover nebo ten manažer, oni jsou se tady hodně podobný, byl ten manažer, tak to jsem se splet v tom článku a on říká, jako, že se s ním sednou a pokecají s ním, což prostě jako myslím, že se spíš nestane, protože prostě nepustíš svoji jako hlavní hvězdu, když nesnášíš Paula a tím mu dáš nějakou jako reklamu. Na druhou stranu, s Colinem se to stalo, že prostě, a nevíme, hele, jak to dopadlo peněžně, co si z toho vzal, jakým s tím odcházel jako pocitem z té spolupráce napříč, že jo, nějakou boxerskou stáji a tím s tím. Promiň, no, že zase s Conorem, tak ten šel proti Floydu Mayweatherovi, že jo, jako v té době, jako... Hvězdě toho sportu, no, to jo. Jako... Ale že tak teď jako Paul bych řekl, jako, že udělá jako větší čísla a jako zápas fakt jako Paul Pereira, kde si říká, že by mu mohl teda jako Pereira ustředl hlavu a zase nevíme, jak to dopadne a věřil bys tomu, tak bych se jako na to rád podíval. Ale a tak jako Pereira by ho zabil, vole. Ale nevěřím tomu, že to dopadne, protože prostě jako Dana ho nepustí prostě, no. Jako nemělo by být počin, říkám tady, to by to mělo být jasný. Třikrát dáš stejný úder, po čtvrtí tě vypneš, že dáváš prostě, jako proto myslím si, že tam je to fight IQ úplně jinde. Proto si myslím, že to je jako od Paula jenom takový jako... Jako fígl, že prostě jako vyzve Pereiru, protože ví, že se to nestane, ale vlastně tím jako stoupne, že najednou vyzveš toho ty titána z UFC, ale ví, že se jako na ten zápas nedojde, takže si uděláš jako kredit, že hele, já chci nějakou jako velkou výzvu, ale ví, že to tak nebude, no, ale... Jako celý život Paulové vědí, co dělá čísla a prostě jako do čeho se vrhnout a říká si, tak kdo je teď trendy? Kdo teď všechny zajímá, tak vyzvu Pereiru. Hlavně po tom zápase hned potvrdili ten souboj s Tysonem. No, takže... za první, no, takže vlastně to je takový, jdu s Tysonem, ale vyzývám Pereiru, takže vlastně jako no se nic nemění. No. A vlastně Conor potom napsal, že Mike Perry má padáka, že jo? A to jako vážně to je? On je, Perry je spolumajitel BKFC, takže nemůže ho vyhodit, jo, ale prostě to Conor. Tak... Perry, že má taky procento, takže ho Conor nemůže vyhodit. Jo, takhle. Perry kontroval tím, že má taky nějaký procento, že ho prostě nemůže vyštípat, takže a pak se vlastně hádal s tím. Hlavně ty vole, jako kvůli komu zajímá Bernacle lidi, že jo, jako kde je největší hvězda toho sportu. Hlavně jako Conor šel s Floydem a dostal tam ty vole na prdel a budeš vyčítat týpkovi, který šel do boxu a dostal na prdel, jakože ty vole, dělal si to samý prostě kvůli penězům, tak... A Conor napsal, budu to volně překládat. Jake Paul je největší chcanka, co jsem kdy viděl v životě. 20 kilo výhoda na váze, vysypaný out of his head, já nevím, prostě vysypaný až do prdele, se říká česky. A pořád zápasí při posraně. Nakisa, to bude nějaký jeho manažer, měl bys ho vzít do Vegas. O, ty ho vlastně nemůžeš vzít do Vegas, ty ho tam nikde nevezmeš. Sportovní komise, testování, praví zápasníci. Nikdy bys nemohl. A potom vyzveš 60-letýho Mikea Tysona hned po... Jasný, po zdravotních problémech. Přísahám bohu, tlustá plechovka of bitch piss, nevím, most valuable pissback. Takže Conorovi se Jake Paul a jeho kariérní rozhodnutí nelíbí, samozřejmě frajer kalkuluje, jak to jenom jde, ale mluvíme o tom všichni, že jo, všichni vlastně tak nějak vědí, že boxuje a to, že má 9-0 proti neboxerům a 0-1 s boxerama, nebo ještě to samý můžeme říct o lidech 35 let plus, tak s těma má 9-0 a po 35 tady to uvidíme, jaký budou další kroky. Zase na druhou stranu, hele, jako přejme Silvům, Diazům, Perryům a všem, že se udělali prachy, udělali nějaký čísla na sockách a tedy, jakože prostě, hele, když už jako to takhle má být a on si má dělat nějaký jméno na MMA komunitě, tak jestli z toho ty kluci mají nějaký jako balíky relativně peněz, to si myslím, že nějakým způsobem nějaký $100,000 to asi budou, tak jako proč ne, přejme jim to a kež by tako, jsou další zápasy takový a kluci si vydělají nějaký prachy, no, aspoň. A tím bychom měli tady tu pasáž asi, takže můžeme jít na první z MMA turnajů a bude jim. Můžeme vzít to KSV. Tak jo. Kde jsem měl představit Dominik Humburger, ale
vlastně dva dny před vážením, tak, nebo den před vážením, tak vlastně ho postihly zdravotní problémy při schazování a musel zápas s Radoslavem Pačuským zrušit. Nicméně KSV sehnalo náhradu a nastoupil Kacper Karsky, který ale proti Pačuskimu, který je výborný postojář, nevydržel ty kopy a vlastně ve třetím kole to bylo, že Pačusky zvítězil na TKO po těch kopech. No a v prvním z těch zápasů, jo, on se ještě zrušil ten ženský zápas. Tam se toho zrušilo víc. Kaziečko Abdulkadirov nebylo. Ne. Jo, já nevím, Hugo Deu, ale ten dostal ještě náhradního soupeře, ten šel s břišem. Jo, místo Bivola. Přesně. A břiš předvedl. Ale prohrával dvě kola, že jo. A počkej, on to vzal snad 3-4 hodiny před? Tři hodiny, no. A vyhrál na spinning elbow? Jo, a prohrával první dvě kola. Jakože jednoznačně. To je docela šílený, no. A pak tam rozjel ten na něj naběh, kde mu dlužil prachy, co? No. A Hugo Deu převážel o 3,1 kilo. Proto to Bivol nevzal. Nedává smysl, no. Takže dostal, co zasloužil, a samozřejmě na tom turnaji měl původně Pešta proti Mateusi Šeflovi a zrovna tak tam měla jít ta Karolina Ovčař proti Sandře Sukar z Libanonu. No, potom ty výsledky. Michal Domin vyhrál ve druhém kole na TKO proti Isai Ramosovi. Marek Samočiuk porazil Denise Gorniaka. Zástupce Red Face. Jo, to je pravda. A David Šušmělovský porazil Bartolomě Koperu na body. Velizon Paja předvedl, dá se říct, že asi největší překvapení toho večera, a porazil Macej Kaziečka, který... A vypnul ho. Macej Kaziečko předvedl ten skvělý zápas s Brichtou na KSV Koloseum 2. A Pajva to bral hodně na poslední chvíli? Taky. No, že Kažečko měl jít s tím Abdulkadirovem, že jo, a to během vážení se taky zrušilo, a tady to je asi... To úplně jako, to vychytali ty náhrady docela. No, jako jo i ne, to je vlastně jako odpad ti jeden zápas a ještě ti mohli odpadnout klidně další dva, ale tam se jako náhrady sehnaly, že jo, takže... Nebo vlastně do třech se scháněly náhrady na poslední chvíli. Mm-hmm. Pak tam byl ten zmíněný Brejš, který porazil toho Deuxe. Pačusky porazil Karskyho. Mária Silva v těsném utkání si poradila s Evelinou Vozňák. No, to bylo split, ty vole. A jako nebyl jsem z toho zápasu úplně nadšený nakonec. Ale... Taky ne, no, to, že jako čekal jsem víc od Silvy. No. A v hlavním zápasu... A když jsme u nudných zápasů... se rozjížděl pomalu ten hlavní zápas, že vlastně jako čtvrtý, pátý kolo už bylo takový jako akčnější, ale ty první tři kola jako hlídal si to Pavlák, ale nebylo tam jako úplně hodně té aktivity. Takže. No, mně přijde, že se Pavlák rozjíždí tak poslední 4-5 zápasů, co jsem viděl. No. No, jako... ale vždycky se rozjede jako na ten konec, jo, takže... A jako kdyby nebyl dobrý, tak už ho někdo porazil, viď? Takže teď tam vládne docela... Teď má dlouhou sérii, no. 24-4-1, tak je zkušenej. Bývalý zápasník UFC, kde narazil mimochodem na Leona Edwardsa. A ten Janikovský, tak... Vlastně on je původně wrestler, ale má bronzovou olympijskou medaili z Londýna. Ale nevrestlí, protože je z toho chcíplej pak vždycky. No, on vlastně jako wrestlil na začátku kariéry, ale dost často se mu právě stávalo, že když šel pro nějaký takedown, tak vlastně hodně inkasoval a docela se na to vysral a má teďkonc vlastně zkouší ty capáky, protože ty jeho ruce, ty jsou, řekl bych, něčím podpořený, takže... No a to vlastně jako zkoušel, to byla jeho největší zbraň v tom zápase, že tam vždycky zkoušel nějaký capák, ale Pavlak jako většinu toho viděl a uhybal, takže velký přehled a zaslouženě obhájil. Takže to byl turnaj KSV a můžeme jít pomalu
na Octagon. Abych šel na UFC a potom... Jo? Jak chcete vy. Klidně může být. To bude nejdelší pak Octagon, klidně můžeme sjet UFC. Tak UFCčko začalo... Nebo UFC bylo rozdělený hezky na nezáživný prelims a jakmile začala hlavní karta, tak to bylo šílený, protože tam byl fakt jako finish za finishem a zajímavý zápas za zajímavým zápasem, s tím, že první finish přišel až úplně na konci prelims, ale k tomu až za chvíli. První utkání Thomas Patterson porazil Mohameda Usmana, který toho moc nepředvedl. To nebyla dobrá otvíračka, jak jsem ti říkal, že vlastně Usman... Nenech se rozhodit. Usman to vypadá jak takový Bob Sepp novodobej, že fakt nožičky od kolen dolů vůbec jako nesedějí k tomu tělu. A... John Jones v těžký váze takový, ale a Usman je fakt jako, vypadá kulturisticky víc ještě. A vypadá to, že toho po starším bratrovi moc jako nezdědil minimálně nějaký... Jako jenom bohužel moc slávy. Fight IQ Já teda do té genetiky jako moc nevidím, ale po bratrovi se to moc nedědí jako všeobecně. Jo, to je pravda. že toho nemají moc společného, takhle jsem to chtěl říct. No bohužel spíš jako, že Kamaru mu hodně vyšlapal cestičku, takže jako teď se od něj hodně čeká. A paradoxně teda ještě si připsal ten docela šílený knockout, když vyhrál Ultimate Fightera, takže ho to vystřelilo někam. Ho to vystřelilo někam, kam totálně nepatří, no. Protože on, krom toho, že na tu špičku prostě těžký váhy, co si budeme, nemá, tak není moc aktivní v těch zápasech, že jako jede jedničky, a pak najednou skončil třetí kolo a on se pokusil dát 50 úderů, mohl udělat 100 a teoreticky vyhrát nějaký kola, no, ale a že třeba Kamaru výborný wrestler, že jo, a tady ten si nepomohl ani jedním takedownem, což je taky jako docela zvláštní. S takovouhle muskulaturou je taky něco jiného. No to chápu, ale když jako se snažíš jako dvě kola ho udeřit a de facto dáš tyhle 5 úderů, tyhle, tak jako co ti zbývá, než jako zkusit se uchýlit k nějakému plánu B, který on očividně asi jako nemá, no, tak... Já jsem právě viděl teď Mohamed Usman, kdyby neměl slavnějšího bráchu a tam ten týpek, co stojí v tom KFCčku, že za pultem. To je zase moc přísný, tak to přísný, on byl to, ne, hráč NFL. Jo? Ani myslím, nevím. Americký fotbal hrál, ale teď nevím, jestli byl přímo jako v NFL. No, takže to byl první zápas, kde teda to skončilo na body a pak šla na řadu Lucie Pudilová proti Luaně Karolíně. A to byl taky zápas v nižším tempu, no. V nižším tempu, ale ta Karolína, dá se říct, že byla mnohem aktivnější než Lucka. Dělala víc, no, pro tu výhru. A hlavně v tom posteji líp trefovala, ty kopy byly hodně svižný, když vlastně dopadly, tak to bylo i slyšet, takže Lucka, tyhle mi přišlo, že se jako už další zápas jako po sobě, že s tou Perez, vlastně s Aileen Perez se nedostala do zápasu, tady se jako taky do něj jako dostávala dost pomalu a spíš se do něj jako, že nedostala, mi přišlo a... Já nevím, či to je, jako Lucka, že jo, má takovou specifickou osobnost a celková je taková jako klidná a když jsou nějaký rozhovory, tak ti odpovídá jedním slovem a není taková nějaká jako, myslím, že to je spíš jako introvertní typ, což je v pořádku. Ale prostě nevidíš v těch zápasech, jako zvláště klíčový zápas v udržení v UFC, je jasný, že prostě tenhle zápas jako bylo potřeba vyhrát, ani to třeba by nezajistilo pokračování, ale byla by tam šance a nevidíš tam nějaký jakoby hlad nebo nějakou takovou tu, já nevím, že bys prostě jako hrábnul. To tlačení na pilu. Risknul to prostě, jako když prohraješ, tak jako dobrý, ale že to byl takový jako, já nevím, nechci být zlej, takový jako ospalý výkon, ale už jako několikátý, který jsme viděli, ten první zápas po tom návratu do UFC byl takový akční, svižnej, prostě viděl si, že prostě do toho šla, takový jako tah na branku. A teď, i ten druhý zápas vlastně, který prohrála s tou Edwards kontroverzně. To byla výhra. Ale že nevím, chybí mi tam nějaký, nevím, čím to je, nebo jestli... Jak se říká drive? No, tah na branku. Že jako tohle ta soupeřka zase to nebylo, že by jí přejela, prostě ten zápas byl relativně vyrovnaný, ale jako ta soupeřka udělala o něco víc prostě a jasně vyhrála na body, nebo jasně, ale tam bylo 29-28 dokonce. U dvou dokonce. Jako, takže Lucka měla jedno kolo, takže to nebylo nějaký, jako zase nějaký přejezd nebo cokoliv. A ale... tak ona ukázala, že když to vzala na tu zem, tak by to jako by šlo, ale nedávala tam ty údery. Vždycky na konci toho kola, že na konci prvního a třetího snad to bylo, že tam nedokázala jako z toho jako vyvařit nějak víc, ale říkám, není tam takový nějaký, takový ten
takový oheň, prostě tam nevidím nějakým způsobem a je to škoda, no. Ale nejspíš to znamená, že jako Lucka končí, což zase paradoxně vlastně nemusí být špatný, protože se nejspíš vrátí do oktagonu nebo může jít kamkoliv jinam, ale myslím, že ten oktagon pro ty domácí lidi je takový jako teď už dneska jako ideální volba. Jsme říkali Sabová, kde se nabízí přesně titulový zápas se Sabovou, úplně jako dokonalý titulový zápas. Tam jde asi jako spíš o to, jestli UFC jako nějak nepřihlídne k tomu zápasu s tou Edwards. To je otázka, jo, no. Protože v Americe to bylo podle ESPN vyhlášeno, že jo, jako no, krádež minulýho roku, tak určitě, no. Takže jestli tam nějak jako přimouřej oči. Víš co, jestli ti kvůli tomu dají novou smlouvu, která pro ně znamená prostě jako desítky tisíc dolarů. Tak oni tě vždycky můžou jako vyhodit. To jo, ale už když tu smlouvu, tak tam jako víš, že to je takový, jako, že s tebou mají nějaký plány nebo něco, jako spíš čekám, že to skončí, když, ale kdyby ne, tak jako jedině je dobře a bylo by dobrý, kdyby se Luce vrátili i taká ta smůla. Teď se bavíme o konci skrze tři prohry v řadě, nebo mají konec kontraktu? Na konec kontraktu právě, no plus prohry, takže to je taková blbá kombinace dohromady. Že? Jako že prostě je velice pravděpodobný, že zítra v úterý prostě se bude release na Twitteru, že to, ale... S tím, že ale jak říkáme, není to konec světa, nebo jako už jednou, že jo, zrovna Lucka tu kariéru dokázala obnovit takhle potom a teď už, já nevím, prostě už asi tomu může vnímat jako uzavřenou kapitolu, že jo, že předtím to bylo takový, že jsme si furt říkali, že by tam měla být, ale teďka proč by vlastně ta úroveň oktagonu, kde to může být víc o ní, nemusí cestovat a přesně jak si říkal tu její osobnost, já si myslím, že by to mohlo být jako pro ní ve finále lepší. A samozřejmě jako ta pozornost, otázka, jak moc to chce, protože že v UFC seš jeden z mnoha, tak máš takový svůj klid nějakým způsobem. Ale nemusí to být konec světa, navíc prostě ty ženský zápasy, mi přijde, že jsou v UFC víc upozaděn než tady v Česku, že jo? Že tady, jakmile máš nějaký tváře, ještě být domácí, tak se na ně víc klade důraz. Vezmeme si třeba i tu Smolkovou, že jo? Která šla úplně první zápas na turnaji, ale docela dost se to řeší. Víme o ní a o Sabově ani nemluvím, že jo? Tak to je tady největší, jedna z největších hvězd. Smolková zase, když to řeknu takhle, tak se umí prodat. Jo, že já, když jsem posílal Lucce třeba otázky na rozhovor, tak mi odepsala jasně, pošli tohle z toho, pak jsem jí je poslala, už neodpověděla, že jo, tak... Ono, ne, to se jako stane, ale víš, že jako celkově Lucka prostě není takový ale ten, že není, právě. Prostě jako netlačí na to, je na těch sociálních sítích jako málo aktivní nebo něco, jednu dobu mi přišlo, že byla takový jako nějaký vzestup na těch sociálních sítích, ale takovým jako divným způsobem, jak se různě fotila, to mi přišlo jako, že to úplně k ní nesedí a teď je to spíš takový, věřím tomu, že prostě ona je ten typ, který prostě na tom jako nesedí, víš, jako není to prostě nějak jako, není s tím stotožněná, si myslím, nějak jako tlačit, což je úplně normální. Hele, jako, je to vlastně podobný jako u toho Davida Dvořáka vlastně. Třeba tak, jako. A teď, jestli vlastně skončí ta Lucka, tak přijdeme o dva český zástupce takhle na jednu. Tam je otázka, že jo, tak ještě u té Lucky, já nevím, jak má třeba KSV, to ty ženský divize, jako jak moc jsou jako rozsáhlý nebo nejsou, že ještě může no, jako... No tam teď konc půjde ta Mária Silva o titul, že jo. Takže to, může jednat s tím, jako že... Tam jsou v úplně té samé pozici, co je teď konc oktagon. Abychom ty vole nebyli překvapený a neviděli Lucku skrze svého manažera v Red Faceu. A to jsme naznačovali. Už, jedno, jako, už že jednou to, tam měla mít grapplingový utkání, že jo, z toho nějak sešlo. Nedivil bych, jak se jmenuje, Petr Diviš? Ale to by se stát jako mohlo. A což je majitel Red Faceu zároveň, abych doplnil. A vlastně jako, jo, tak hele, jako záleží s kým půjdeš přes drobinu, no tak jako to, ale nedivil bych se tomu, ale spíš si myslím... Drobina může jít na stejném gale jako Fabiana Bityč, tak se stejí do toho servis. Možný už je všechno, jasně, jako teď jako fakt se nedělám iluze, ale spíš si říkám, že jako ta Lucka má ještě oproti Davidovi tu lepší pozici, že to KSV by po ní ještě mohlo zkusit nějak šáhnout a je tam nějaký prostor s těma penězma, že ho čarovat, co se týče nabídka Octagonu, nabídka KSV, když ono samozřejmě, hele, dneska už je to prostě daný a oni vědí, ty promotéři, jakou máš cenu relativně a moc to jako nevyšponuješ, ale... Ty jo, Lucka už má 14-10, jo. Ale že jako věřím tomu, že ten kontrakt, zvlášť když byl druhý kontrakt v UFC, že už byl třeba zajímavější, nevím, jestli výplaty asi nebyly zveřejněný nebo něco, to uvidíme. No, už to skoro ani nezveřejnil. Když to vyleze, takže jako nějaký asi hezký pad měla, teď je otázka, co jí to nabídne. Věřím, že Octagon zase vždycky může argumentovat s tím, že na tebe posvítí, což u té Lucky je zase takový problematičtější, protože tomu nejde úplně naproti, takže to není pro tebe úplně výhoda, že na tebe někdo posvítí, když jako sám se s tím úplně nestotožňuješ. Ale říkám, já si myslím, že v tom Octagonu vlastně díky tomu té štaci v Octagonu se dostala zpátky do UFC, že jo, takže tam ty výkony byly dobrý krom toho
jednoho zápasu na Štvanici, nevím, s kým Bernard, to tam bylo. Kalita Bernardo. Jo, tam to bylo takový jako, taky utrápený, ale jinak vlastně mi přišlo vlastně ty výkony lepší, když nepočítám teda ten začátek té druhé štace UFC, kde to byla taková naděje, že si řekl, jako, že do toho fakt šlape a pak bohužel si, otázka třeba, jak taky nějakým způsobem jako třeba zlomila ta nespravedlivá prohra s tou Edwards, když si řekne, že já tady se snažím a všechno a pak prostě tě takhle jako vojebou, tak taky to člověk může nějak zamávat. A Lucka tý smůly měla jako X, že jo, v UFC, měla těžký soupeřky, těsný prohry. No to už bych se tam jako, ale nevracel, že jo. Jako, to, takhle, tak jako když už se tam vrátíš, tak jako jo, potom. To já jenom spekuluji, jako říkám, ale do hlavní nevidím, jenom umím si představit, že prostě když máš, vrátíš se do UFC, máš výbornou výhru, ukončení a pak když další zápas, který si vyhrál, vlastně si prohrál, tak najednou jako, věřím tomu, že to je jako ťavka, která tě srazí. A plus, že jo, Lucka měnila teď gym, jsem pochopil, že nějak jako trénovala v Polsku. No, to je další věc, jako, že už jako není v SBG, co jsem pochopil. A ještě vlastně ty trenéři, co tam s ní byli. Nevím, hele. Byli to český trenéři, neznám. Mm-hmm. Jestli jsou jako zladěný s ní, jako s týmem. Já nevím, já jsem teda jako úplně jsem to moc nepostřehl a jsem slyšel nějakou zpětnou vazbu, takže že tam jako nebyly kompetentní rady úplně, no, v těch momentech. Že tam byly spíš jako takové emoce. Hm? Že běž, teď do ní, trefí, tak jako díky. A že právě pak byl tam snad o dva zápasy později zápasila tam Miranda Maverick a že jako úplně propastný rozdíl mezi radama tady těch a trenérů Lucky, no. No ale uvidíme, říkám, já si myslím, že jako Oktagon je jasná cesta, tam je jenom o tom nějak vymyslet ty podmínky, a Lucka už tam byla, a říkám, ten zápas se Sabovou furt si myslím, že by byl atraktivní, protože prostě Sabová má sérii, k tomu se dostaneme a Lucka je furt prostě velký jméno, prostě jednu dobu to byla jediná naše UFC zástupkyně a je to jediný český jméno, který se dokázal dostat do UFC dvakrát, což jako obecně jako unikát, moc lidí se nedostane tam dvakrát. Tam jsem vlastně jako jenom říkal, že tady ten zápas super, akorát Lucka, kdyby fakt šla do Oktagonu, tak asi jeden zápas jako výhra, že jo, tam si šel teď koncovo titul jako se třema prohrama, to taky není úplně jasně, reprezentativní. Jasně, furt si, ale zase tak na druhou stranu, hele, furt je to jako nějaká UFC veteránka, velký jméno té scény a těch holek zase není tolik, teď otázka, jak má třeba Sabová plány, že chce třeba, že teď poskočila, teď myslím, že 24. ve světovým žebříčku, tak jestli chce třeba ještě skákat, to jsem nekoukal, to se musím podívat, jak se propadla po té prohře. Že jako vlastně by mi to jako neuráželo, kdyby prostě šla Pudilová o titul, byť má teď tři prohry v řadě, řekněme, že dvě jako regulární prohry, tak vlastně by mi to asi jako fanouška neurazilo, protože to je furt jako velký jméno, UFC veteránka a se Sabovou bych to chtěl vidět, takže vlastně jako chápu, že určitě by někdo mohl prskat, ale na druhou stranu jako nepřijde mi to jako obrovská překážka, byť samozřejmě by bylo asi lepší, kdyby měla výhru mezi tím, ale zase prostě je to veteránka, takže tam bych to jako úplně asi to nerozporoval, že bych se nějak jako čertil, že jde Lucka jako se Sabovou. Hledáš to? Mně se ženský divize jsou samozřejmě mělčí, takže tam to, že hodnocení je taky trošku jiný, ale vlastně Dalezda a teď Lucia Sabová jsou nejvíc postavený jména Oktagonu. Dalezda myslím 19 slámový a Lucka 24, tuším, jsem to psal včera na dneska. 75. Tak to už jako na ženský je jako propad, no, protože tam no. Jako série výher tě vždycky dostane do té stovky, pak ta 50, tam to jako skáče rychleji než v těch mužských divizích, kde těch meny hodně, zvlášť třeba nějaká lehkává a to, kde to je úplně jako natřískaný. Tak zase tam muší je v těch ženských jako nejmenší, že jo, dali jsme je třeba v té slámový jako na dobrým místě, že jo, ale tam máš to 250. No ne, já si říkám, jako, že prostě nemůžeš to brát úplně jako, je to těžký porovnávat, jestli je lepší to, že 19. Dalezda a Ronny je teď 58. v lehký váze, tak jenom jako co je lepší, ale zase jako záleží, no. Takže hele, říkám, uvidíme, já si myslím, že nejspíš přijde ten konec UFC a pak nastanou jednání a myslím si, že jako relativně rychle Lucku uvidíme potvrzenou v Oktagonu, ale třeba se pletu a bude něco jiného. Uh-huh. Další utkání, Trey Ogden versus Loik Radžabov a tam mě překvapilo, že někdo se jménem Radžabov je takhle dominovaný na zemi, no, že ten Trey ho hodil docela kdysi za manu, nebo možná to přeháním, ale měl na té zemi velkou kontrolu a dokázal docela v klidu dojít pro vítězství na body. To byl nějaký tvůj prospekt, ne, ten Loik? No, že si na něj upozorňoval. Můj úplně ne, ale není špatný, tak on to měl před tímhle zápasem, měl snad jenom 4 prohry, ne? Oba mají teď 18-6. Tak 5. Vychádza, no. No, takže tady to utkání na body, ale jak říkám, ty prelims byly v takovým nižším tempu, že lidi úplně neměli radost. A v další utkání zmíněna Miranda Maverick, která porazila Dione Barbosu jednomyslným rozhodnutím. A potom šel na řadu Cody Gibson, což byl
finalista posledního Ultimate Fightera, prohrál s Bradem Catonou, který žil zvítězil už po druhý, a proti němu šel Brian Kelleher. Ten zápas, tam už to docela lítalo, nebo ve smyslu, že tam furt byly nějaký skrambly a furt to šlo nahoru dolů, jenže tam pak udělal jednu chybu Kelleher a prohrál už po čtvrtý v řadě teďka, no, takže to skončilo na arm triangle s tím, že Kelleher je sice v UFC hrozně dlouhý roky, ale teď má 4 finishe prohry v řadě, že jo, o zápas dřív ho vypnul Cody Garbrandt, předtím dvakrát Jirny Kirchhoke, a byť je v UFC od roku 2017, tak si myslím, že teď už bude asi konec té štace, no, že 4 prohry v řadě, to je hodně. Já mám jenom suvku, viděli jste nový tetování Cody Garbrandta? Jsem viděl, taková ta tyčka na jedno hubky. Já jsem si myslel, že to je nějaký jako, že by Honza posílal, byla nějaká fotka někde a popisek jako čím na to koukáš, tím je to divnější. A já myslím, že to je nějaký jako, že by byl nějaký jako maškarním, nebo já nevím, ale prostě má takovou tu fakt, jak říká Honza, jak jsou takový ty... Parátka na starý. Takový ty mečíky. Tak to má přes to oka, ještě někdo upozornil, že mu to jako neladí, že ta linka dole není úplně rovně s tím nahoře. No, hlavně budeš na něj koukat odsud a už to vypadá jinak, že jo? Rovně možná z nějakého úhlu, ale je to strašný. Samozřejmě se bavíme se o člověku, který je potetovaný prostě od hlavy až k patě, jo? Ale tím to řešíš, to je jasný. Ale jakože, jako, řekl bych jako hezky, nebo jakože tak jako normálně, ale prostě tohle to je takový, že ty má ten žilk, ten krk, a pak má prostě jako na ksichtě jako mečí. Neuvěřitelně, ještě jako s těma brýlema distingovaný mladý muž, ty vole. Co tě k tomu vedlo, ty vole? Komu tím prospěješ? Jo, no. CT is real, no. Jako, už má něco naježděno, no, Koudiák zrovna. No, to je jenom suvka, sorry. No a Cody Gibson teda dokázal vyhrát v prvním kole minutu před koncem na arm triangle a pak začala hlavní karta a šílenost za šíleností. První utkání Hyder Emil, proti němu první ze zmíněný výpravy z Jižní Koreji. No, ještě abych to neřekl špatně. Byl ze severní, tak to by bylo ústý. Takže Jeong Lee. A tam by byla jiná válečná výprava. A Emil vyhrál po minutě a 5 vteřinách a fakt to jako ve 30. sekundě to vypadalo, že si vzpomněl, že frajer zapněl vypnout doma sporák. A že fakt jako potřebuje vyhrát okamžitě. Tyvole, to bylo kombo, tyvole. Frajer rozjel 50 úderový kombo, prostě a mlátil, dokud frajer tam, on ani nespadnul, on jako ustál hrozný rance, jo, ale už nebyl při smysle, už to bylo, že byl spíš tak napůl opřený o pletivo. Ale fakt ten switch úplně, jako že trefil první úder a tak pojď zmrde. Teď je ten moment. Bum. To fakt jako chytnul, tyvole. 20 třeba, sekund v řadě ho si... A třeba 30 úderů jako na to a nevypnul prostě, to jel. Dostal bonus teda za jeden. No, jako co jinýho udělat jako to jo, no. Na bonus, no. A tak to byl neúspěšný jeho Korejec a pak šel na řadu Korean Superboy Doo Ho Choi, který si připsal po dlouhých letech výhru. My jsme tady říkali minule, že snad už je to 7 let, 8 co nevyhrál, a teď byl Aljo, tak ten tam vlastně v jednom momentě schytal levej hák a už předtím nějaký dostal, že měl napřed cut tady kolem oka a pak ten Choi vlastně dal úder a bylo tam taky, že si říkal, že už by dal ten hák, ale on udělal tak půl tempa, ještě se snížil, trefil to pěkně, tomu frajerovi spadla ruka úplně, že si myslel, že se bude snižovat, dostal to čistě a hned ukázal jakože stop, že má něco s okem, takže buď se mu tam něco zlomilo, nebo něco v tom obočí, třeba se mu roztrhlo, nevím, ale hezky. Víme, že oči jsou nepříjemný, takže to chápu, naběhnul tam hned herb. A bylo to ukončený, takže... Každopádně Choi 2-7, pěkný kurz. Ve druhém kole teda KO. No a pak šel na řadu Bruno Silva, což je teď zpětně fakt velmi cenný skalp Davida Dvořáka. Zajímavý, že vlastně to má v obráceně jak David Dvořák. To, že, špatný start. No, že David dobrý start do UFC a vlastně teď konc Silva má už 4 výhry nebo 3. Má teď čtvrtou a všechny na finish. No, tyva. A první tři zápasy prohry, že jo? No, měl napřed no contest s Khalidem Tahou a tam podle mě byl třeba nějaký doping a prohrál předtím a pak šel s Davidem Dvořákem a pak dostal ještě Tagira Ulanbekova, taky paráda. Takže prohrál a jako... Kdo ani je, v tomhle tomu utkání nebyl favorit. To je největší knockouter ve flyweight, podle mě. Jako... Kdo si řekne, že ve flyweight a je vyhlášený tím, že vypíná a ukončuje lidi, protože jako... Kape. A taky má výhry na body hodně teď.
ale jako i třeba u toho Dvořáka, kde vyhrál na body, tak si viděl, že má granát v ruce. Nicméně toho budeme řešit v hero části, protože zápasí teď o víkendu. A když teda ještě se vrátím tady k Bruno Silvovi, tak ten Darden proti němu tam měl nějak rodinu a asi celkově hodně fanoušků a byl nahypovaný. A on začal ten zápas a fakt si viděl, nebo takhle, spíš to vypadalo, jak kdyby jste měl zrychlen na 1-5, že jako ty kroky a i ten pohyb rukama, jak děláš ty tempa, tak to bylo fakt strašně zrychlený a nádherný zápas. No. Ve druhém kole už to vypadalo, že by si Darden mohl prosadit tu svoji a naházet ho, jenže pak se teda Frér zvednul, trošku se snížil a úplně a dal mu zvedák, že mu odletěl chránič zubu. Nice. Takže pak už to domlátil a nebylo o čem, no. Takže bonus pro Bruna Silvu, jak říkám, čtvrtý finish v řadě a myslím si, že Darden už byl 14 váhy, něco takového, takže teď Silva pomalu dostává do rankingu. On měl předtím akorát tu prohru s Mokájevem, jinak s nikým jiným, ne? Darden. Myslíš Darden 16-5? Nebo myslím v UFC, že narazil v prvním nebo ve druhém zápase na... Ještě dostal naskočený triangle od Jimmyho Flicka. A remizoval s Chrisem Gutierrezem, koukám. A Tagir Ulanbekov ho porazil po zápas dřív ještě. Takže Radim neměl pravdu. O zápas dřív s kým? Přes tady tím. Takže teď má dvě prohry v řadě. Kurt Holobou a proti němu Kainan Kruševsky. Tak tam vlastně... Tam to bylo za mě krádež. Ty krávo, tam to bylo hodně sporný. Mi to přišlo jako, že za ten závěr už to pak... Že už podle mě to pak jako mohlo urvat na svou stranu, že bych s tím byl v pohodě, ale bylo to hodně vyrovnaný. Akorát na Kruševským už pak byla hodně vidět ta únava, že to moc nedokázal zakrývat. A myslím si, že on naskakoval gilotiny. Jo. Stejně jako Duho Choi. No, on tam měl 3 pokusy o submise, ne? Snad tyhle dokonce. A Duho Choi v prvním kole naskočil asi 4x gilotinu na Poiriera a trenéři jako zpamatuj se, vole, skočíš ještě jednou. A Dustin by řekl, skočit ještě jednou? Jenom. Tak jednou stačí, že jo? Utáhneš ji, vyhraješ prostě. Je to tak. No ale ani v tomhle případě to nevycházelo. A pěkný zápas, určitě doporučuji. Docela jsem se divil, že jsem tam teď neviděl Fight of the Night. Který nevím, co za zápas dostalo, jestli vůbec někdo. Ne, byly jenom výkony večera, ne? Mm-hmm. Koukám, že jo? No, 4 dole, no. No, takže bohužel, ale zápas doporučuji, fakt tam byly velký výměny a nakonec si došel pro vítězství, sice jednomyslný, ale jak jsme tady říkali s Radimem, docela těsný, Kurt Holobou, což je finalista posledního Ultimate Fightera, myslím, že nezvítězil. A on jo, porazil Austina Hubbarda ve finále, takže vyhrál Ultimate Fightera. No a Steve Garcia potom porazil Wu Choje, takže ani tady ten Korejec si nedokázal poradit se soupeřem a ten Garcia má aktuálně 4 výhry na KO v řadě. Takže se odtrhnul a je teď na vrcholu UFC žebříčku v tomhle tom, protože doteď byli s někým, že měli 3 v řadě. Jean Silva. Byl to Jean Silva, jsme řešili. Jo, takže ten a Steve Garcia odskočil. Tentokrát mu stačila minuta 36. To je pěkný. A oba to měli snad za půl roku nazbíraný. Uh-huh. A výkon večera teda dostal taky. A teď má jeden finish s Chasem Hooperem v prvním kole, pak dvakrát vyhrál ve druhém a teďka zase v prvním, takže očekáváme od něj velký věci asi. Hlavní zápas, Virna Jardiroba proti ní Amanda Lemos. Nebylo to špatný, jako, určitě. Že jako minulý týden jsem si říkal, jo, tak ženský zápas s atraktivitou jako docela podle očekávání a tady holky překvapily a myslím si, že Jardiroba minimálně si zaslouží být v těch hlavních tahácích teď už. Tak půjde o titul hlavně, tam nemáš nikoho jiného, koho bys tam dal. Hlavně. A to je váha Weili Zhang. Jo, ona ji hned vyzvala, Weili, takže... Mm-hmm. No a tam bylo pěkný, že ona byla v kontrole zad, měla body triangle a tam vlastně, když na té bližší ruce, no na té horní, chytíš kimura trap
a ten soupeř se ti otočí právě na tu správnou stranu, že aby ti zalehnul kotníky, tak ty můžeš jenom přehodit přes jeho hlavu nohu a seš v armbaru. Takže to jí přesně udělala. Hezky. Vlastně udělala to tak pohotově, že ona ani si nespojila ruce, takže už měla volnou a jenom zkusila ten, jak se tomu říká, Hitchhiker escape, přesně, že zkusila se vytočit a odťapat, ale měla tam tu ruku propnutou ošklivě, takže bylo to rychlý. Podle mě vůbec nečekala Lemus tohle, že jí chytne tu ruku, že vůbec. Celou dobu vlastně tam dělala ten setup na škrcení a pak fakt v rychlosti to bylo. A fakt ty využiješ ještě toho pohybu, že jak se vždycky takový to klišé od jitsu, že využíváš soupeřovy reakce proti němu, tak to je přesně tenhle příklad. To udělal Nafuka Kepovi v oktagonu. Stejný nástup úplně. Takže pěkný finish na konci UFCčka, určitě jako minimálně ta hlavní karta stojí za zhlédnutí celá. Je škoda, že tam odpadl vlastně ten hlavní předzápas, který měl být Brett Tavares s Iron Turtlem. Jo, přesně. Jo. No, Brett Tavares, přesně tak. No a ten, kdo z nich odstoupil? Turtle měl problémy na vážení, před vážením ještě. Jo, jasný, nepustili ho doktoři. Jun Young Park. Po váze. Tak jo, máme UFCčko. Máme UFCčko, já tam ložím reklamní pauzu. Nejdůležitější je poděkovat těm, kteří nás podporujete na Hero Hero. Teďko jste se trošku propadli, tak se snažte zase naskákat zpátky, kdo jste se na nás vybodnul. Na Hero Hero, krom toho klasického obsahu, který tady vidíte, tak ta první část jsou proběhlý akce, kterou řešíme teď tady, potom máme nadcházející akce, které máme vždycky na Hero, takhle ten model, takhle to běží. Bývají tam bonusové části klasických podcastových dílů, bývají tam zápasové rozbory od Honzy Nováka tady, co sedí naproti, bývají tam speciály okolo německých oktagonů, Pavel s MMA Onemaské, bývají tam sázkařský typy od Radima, v nějaký variantě. Spíš ne. Bývají tam soutěže s tím, že si přihřel polívčičku, teď ještě myslím si, že 5 dnů do 27. jsem psal, je tam ten plakát UFC 300, který jsem tady minule ukazoval a koukal jsem, že on je velký zájem, no, tak zkuste to soutěžit. Já si přihřeju polívčičku, že se furt nevozval výherce podepsaný kartičky Jirky Procházky. Tak dělej to, ale jinak to bylo svat náhrada. A já jsem slyšel, že má být tenhle týden prejvolejte ředitele s Honzou, jsem slyšel. No to už jsem slyšel, tak půl roku dozadu. Moje zdroje říkají, že to bude tenhle ten týden a pak rozjedem nový kolečko, takže uvidíme. Tak volejte ředitele s Honzou, což je takový formát, kdy tam vyhodíme příspěvek, že bude tenhle ten díl, můžete dát nějaký dotazy po ten příspěvek a potom se spustí online zoomovej hovor, kde můžete komunikovat s tím daným člověkem, teďko to bude Honza. Takže to je Hero Hero, první důležitá věc. Druhá je poděkovat za monstry, protože nás kluci stále zásobujou, takže díky. Mrkněte se na fpt.shop.cz, je tam nová letní edice kávy. A poděkujeme pitbull-shop.cz za dlouhodobou podporu, jak Fantasy ligy, tak celého podcastu. A poslední je jedna spolupráce s goldnutrition.cz a s promokódem HOMLAK10 můžete objednat doplňky stravy, který tam najdete. Všechno to mají certifikované kvalitní věci, mrkněte se na to. Tím máme hotovou reklamní vsuvku a můžeme na ten Octagon 59, který byl za mě fakt jako dobrý. Bavilo. Jakože až na výjimky, tak ty výsledky vyšly pěkně. Některé zápasy, u kterých se fakt čekalo, že by mohly být atraktivní, tak opravdu byly. A celý to rozehrála dneska už zmiňovaná Veronika Smolková, která soupeřce nedala moc šancí. A vlastně v prvním kole dominovala už, ale na začátku toho druhého trefila ten high kick, že tam do toho ta soupeřka pěkně vlezla a skončili na zemi, kde už nebylo o čem absolutně. Smolková ještě před turnajem napodobila Cortez, ustříhala si vlasy. Byl to docela velký kus, ale říkal jsem si, jako kolik to může dát a prý to dalo 250 gramů. Což už jako myslím, že v té finální fázi toho skazování zrovna jako 250 nebo jako čtvrt kilo už je docela, jako, že ti to pomůže. Na více léto, tak říkala, že teď jako se jí to bude hodit a hezký výkon, jak říkala Honza, no, že ten kontr jako na ten takedown, nebo jak to prostě hezky vyšlo, ten kop na hlavu, tím vlastně jako otřásla soupeřku a pak už to bylo jako jenom jako ta cesta k tomu vítězství, že se propracovala do té dominantní pozice a zvítězila, takže cená výhra pro ní, u ní, jak jsme říkali s Radimem, že ta bilance úplně neodpovídá těm kvalitám, protože prostě hned vyrazila ven a pozbíral tam nějaký prohry, ale myslím si, že to časem může být taky jako velký prospekt té slovenské scény, takže určitě zajímavý jméno. Zase jí tam nahlodala v klinčích pěkně,
Jako nedalej šanci, no. To je škoda, že prohrála s tou Morris tenkrát. Tam to bylo, no. Jak to bylo 10 vteřin do konce, že jo, a měla to vyhraný. No. A to jako udělá 3 další výhry, je to úplně... Jo, jako. Já si myslím, jo, ale že to... jako je to taková to škoda, no. Jako byla to kančička smůla. Na tom rekordu, že jo. To, takže... Byla to smůla, ale zase jako prostě... Smolkou. Musíš si z toho něco vzít a... Možná tam dal pracovat, ale... A pak jí psal nějaký Fanda, dneska jsem to zrovna četl. Jo, já jsem, taky jsem to házel nějaký fanoušek, jako vždycky taková ta zpráva, jak začíná jako, nebo nějak tam psal, jako ať si to nebere špatně, nebo že si to stejně vezme špatně. A jdu ti napsat něco fakt hnusného. Ale tý, že tam prostě jako jí říká, že prostě po každém zápase brečí a že to je bojový sport a že vyhrál na prelims, takže jako tím říká, jako, že se tam raduje z výhry, která vlastně jako je v ohovně a takovýhle věci, ať jako se jako... Proč kouká na prelims vlastně teda, vole, je, že to ví. A se na sebou zamyslí takovýhle věci, jako víš co, prostě nevím teda, kdo to psal, jestli to byl někde jako ze scény nebo ne, kde ještě jako, kdyby to byl někdo ze scény, tak jako stejně je to dementní, ale když to napíšeš, tak aspoň jako chápu, že jako v tom prostředí jsi, ale pokud jsi jako úplně mimo a píšeš člověku, který trénuje a vyhrál a raduje se z výhry, že prostě se má asi radovat jinak, tak mi to přijde jako, že jsi úplně no, dement. Jako, ale... jako když prohraje, že jo, tak neumí nic, že jo. A když vyhraješ, tak to moc prožíváš asi, jako, že jsi vyhrála. A to tam místo nebylo nějaký takový, já nevím, jako, že by tam bolela a tohle to prostě bylo vidět, že má slzy štěstí a pak dal rozhovor, kde jako normálně mluvila, odešla, nebo že tam to půl hodiny brečela, jakože, že by ti to mělo otravovat úplně, jako nevím, co řešíš. Tak říkáš, že jsou zase jako takový ty vrstvy, tak prostě, když to napíšeš frajerovi, tak jsi debil, ale dobrý. Až tam píšeš ještě no, holce, jasně, tak jsi prostě ultra kreté. To mi to nějaký přijde, jakože prostě, jako, a co to dopíšeš a co si jako řekneš, jakože... Jsem frajer. Jakože jo. Nebo doufáš, že tě poslechne prostě. Vole. To se mi to... Co? Jako... Děkuju sensei, vole. Děkuju sensei s internetu. A víš co, kdyby to bylo prostě, já nevím, takový nějaký, že by Smoková porazila pytl a radovala se, když vyhrála UFC titul nebo něco takového, že by to ještě jako tam se nabízela nějaká cesta jako schodit, byť je to taky blbě, ale prostě tohle byl regulární zápas, tyhle holka se trápila s váhou, dala váhu, vyhrála zápas, ukončení, hezký otvírák turnaje, tak tam jako nezbývá nic než zatleskat, ty vole, popřát jí hodně štěstí a ty potřebuješ psát nějaký jako moudra, jak ty to vidíš a jak by to měla dělat. Naštěstí ona tam teda podepisovala, že jako je takhle vychovaná, že všem přeje, aby se jim dařilo a takovýhle. Což je jako dobře, ať se jako neberou názory, takže je dobře, že si to jako nebere, ale stejně to prostě jako si to přečteš a říkáš si jako, ty vole, jako co ti k tomu vedlo to napsat, nebo nevím, tyhle ty věci nechápu, ale dobře, že se na to jako aspoň upozorňuje, že to takhle jako dávají veřejně, že pak třeba ty lidi se na tím zamyslej, ale taky jak do asi, že jo. No, pak přišel zápas dvou Octagon veteránů a velký návrat mistra Comebacka, který teda to zvládnul úplně na výbornou. My jsme s Radimem říkali, že ty kurzy, jakože bychom dávali rašku, že přece jenom jako Milan ty výkony, byť tam prostě šel s Humburgerem a s Avramovičem, ale rychle nás vyvedl z omylu Milan a nádherný kontr, jako tý přední, tuším, že to byla Rašková. Přední hák, no. A jako neuvěřitelná dělovka. 2-1 na údery zápas. Koná, 14 sekund, ono původně se řešilo, jestli to nebyl rekord, ale ono tam, ta původní sekvence byla taková, že tam jako k sobě jenom kluci šli, takže se to zdálo jako kratší, než to ve skutečnosti bylo, ale 14 sekund je jako 14 sekund a prostě jeden úder, KO, pak tam ještě nějak jako dal jednu na zemi, nějakou jako tečku, ale bylo jasný, že je hotovo a jako sakra tvrdý ukončení a jak jinak se vrátit jako Mr. Comeback, než tyhle tvrdým KO za 14 sekund do Octagonu po tom, co prostě si prohrával a už si vlastně měl nějakou práci civilní a vypadalo to, že už si jako na cestě z té hry a najednou jako si zpátky tímhle s tím, tak jako klobouk dolů, no. Na jednu stranu trošku jako škoda, že se Raška neměl šanci do toho zápasu dostat, že prostě frajer mu zakontroval první úder. Můžeme se bavit o tom, jaký je, ale že jako je to nefér vlastně vůči tomu člověku ve finále, ale pro Jatelinku super, hlavně je to víc lidí naladí do příštího utkání, když víš, že tam má v sobě tady to. Samozřejmě tady to je věc, co ti sedne jednou za 15 zápasů prostě. My vlastně, jak jsme dávali ty tipy, tak jsme favorizovali, že jsme říkali sadit na Andrese za ten kurz, tam bylo 2-2. Nebo on si říkal, že ve druhém, třetím kole by jako už mohl být výrazně na vrch, třeba, a že by utahal. No. Jak nastupovali do klece, tak jsem ještě u kamaráda vsadil, že vyhraje Jatelinka na KO, že jo. Okay, no, tak to a na ten tiket jsem nakonec bral 2-3, takže... No jasně. Jo, ne, hele, jako říkali jsme zase, že prostě Raška měl by tom... měl jsem i tiket ty vole s Raškou, ty vole, Raška jako by to mohl jako dotáhnout, ale že prostě Datel může trefit, ale jako trefil. Trefila dobře. A těch KO má zase jako na kontě hodně, to zase prostě už jenom ta štace k tomu Vémolovi, taky tuším tam byly 3 ukončení v prvním kole, nebo něco nějaká 3 nebo 4, takže hele, jako říkám, klobouk dolů a zase jako krásný návrat, na druhou stranu smutný prostě Raška, který tam dostane jednu ránu a jedl do nemocnice, naštěstí je podle vedení Octagonu v pořádku, že měl nějaký neurologický vyšetření.
ošetření, takže tam jako nemělo by to být nic vážnějšího, ale má na to taky smůlu. No. S tím kordérem taky jako tvrdá vypínačka a teď tohle to, ale jako tohle jsme říkali, jak by vyplo každýho. To prostě bylo krásně jako načasovaný, trefený a bohužel prostě jako pro Rašku a zas na druhou stranu jako předatele musíš zatleskat, protože krásný výkon. A nejhorší, jak vždycky u těch knockoutů vidíš, že to ty lidi viděli na poslední chvíli letět, že vlastně jako on dá hák, najednou se mu vynoří úder a tady ho vidí a jenom vidíš, jak jako na poslední chvíli takovo otočí trošku a už to vůbec nic neudělá, no, že vlastně paradoxně to často dostaneš na horší místo ještě. No. Ale je to vlastně jako správná reakce, že když ten úder máš dostat, že necháš trošku sklouznout, tak můžeš ubrat něco z toho dopadu, ale tady bylo pozdě. A tak to je za 5-12, no. Tady to. Takže škoda samozřejmě pro něj, ale jako je to zase nový start pro Diatela, no. Je to určitě, no. Je to jak se říká, sport trainer odpouští, no. No, pak přišel další zápas Magard Hill, kde jsme zase s Radimem tak nějak jako předpovídali, že Hill by teda mohl jako Magardovi zatopit a tam jsme se jako teda šeredně pletli, protože Hill nepředved v podstatě nic. Mě by zajímalo, jestli byl Magard tak dobrý, nezajímalo, protože Hill byl špatný, že jo. A tam byl vidět podle mě ten věk trošku, že ho to dohnalo. V těch... No jasně, že protože když se podíváš na jeho zápasy jako ještě 2-3 roky jako naspátek, tak to je úplně jiný Hill a furt to řešíme, že u těch prostě těch vah pod 70, že ta 35 jak přijde, tak je tam decline jak svině, no. No a, tady jako 37 pro mladýho žraloka, tak... A když ubereš 10% na rychlosti v té váze, tak už to nestačí absolutně, no. Ale krom těch nějakých kopů tam neměl vlastně nic, jako Magard to by mě úplně, jako hlavně nedošál, úplně ovládnul a jako... Neuměl to zkrát, nebo neuměl, nechtěl, nešlo mu to. Ani ho k tomu nepustil, že jo, tak prostě fakt Magard jako pěkný výkon. Určitě já Magarda jako většinou podceňuju, ale vlastně nevím, jestli jde jako nahoru furt, anebo právě jako... Kdyby tady byl Hill vlastně jako před 2-3 lety, tak jestli by mu zatopil úplně jinak. Zase víc, co musíme brát, že i s tím Limou vlastně to bylo jako vyrovnaný, byť Lima jako no vyhrál, ale byl to hezký výkon a možná zase za rok, dva řekneme, že s Limou svět takhle vyrovnaný zápas, že prostě jako Lima je jako i sekerník, takže tam jako něco je prostě. A vem si, jak Magard přejel Lopez, no skoro každýho tady přejel, takže jako on bude dobrý, to o tom žádná, že jo. A ve finále jako ani si Vák ho nevypnul, že jo, samozřejmě tam to bylo na jednu branku, ale jako čelil tomu nejlepšímu, co tady určitě, evropská scéna může nabídnout skoro ve finále. A jako by mě zajímalo trošku, s čím tam šel Hill, jaká byla jeho taktika, nebo jako kde viděl tu cestu třeba. Vypadalo protože to, že by řekl low kicky, vole, low kicky. Vole, to projde. No, ale Magard to přijel ve všech aspektech boje. Nejhorší je, že on se od těch low kicků potom ve třetím kole úplně distancoval, že jo? On potom ve třetím kole snad nekop, tyvo. Tak jako zápas už tím nevyhraješ, každý mu uhne nebo ti ho blokne. No tak Magard, že jo, je teď jasný titulový vyzývatel, nebo už měl jít, že o ten titul s Limou, takže tohle bylo jako potvrzení a teď jenom otázka, jako koho mu dají na ten zápas a kdy ten zápas dostaneme. Ale... Je tam ten Nažant se nabízí. No, který jde v Oberhausenu s Handanganičem, si myslím. Je to, jo. A je to ta stejná, je to ta váha. Já jsem ten Gitchi Veltr, vole, čo bylo to. To je vejš. Ten Nežant. To je ten, co šel s Bahníkem. Ale mají podobný ty jména. Nažant, ten pak je, já vím, koho myslíš, jasně, jak měl takovou tu betonovací výhru tím s Matem. No jasně, tam by se to třeba nabízelo. No, ale každopádně říkám, jako, že tady prostě jsem to čekal mnohem vyrovnanější a Magard naprostej jako jasný přejezd a důležitá nežád. Výhra. Nežád, tam ten je Nažant. Jo. Nežád, nedělej nám to lehký, no. No, pak jsme teda, můžeme si přihrát polívčičku, měli s Radimem pravdu, že jsme viděli, že Novák by mohl prosadit tu zem a mohl by vyhrát na body a taky se tak stalo. V tom prvním kole to bylo přivážně postojový, tak nějak, myslím, že tam nevím, jestli takdown nebo nebyl v tom prvním kole, to si nepamatuju ne, úplně. Ne, to první kolo bylo čistě postoj jenom. Podle mě v závěru byl takdown a říkali jsme si, že možná Roušal do toho dal trošku víc. Podle mě do té obrany. Je to nebylo možný. To nevím. A pak, ale vím, že jako druhý, třetí kolo už prostě bylo o té zemi a zase jako musíš vyzvihnout jako tu Roušalovou obranu, kde tam několikrát bylo nasazený fakt jako nepříjemně a už vlastně zamknutý a stejně dokázal jako tu ruku stahovat a bránit, ale byl tam stejně ještě vidět. Stejně tak musíš vyzvihnout určitě, toho jako, Marka Nováka, který z postoje jako na jednou zemář.
A jako krásně tam jako zamykal hned tam do těch pozic les. Nepochopil Ruchyho, že se potom jako divil, že dáme si to v postoji na té tiskovce. Jsme no. dva bývalý postoje, ale jdete v MMA? No, jako, tak to je takový, jako, hele, zase jaká z jeho pohledu, že čekal, že se tam jako budou štípat, ale musíš chápat spolu Nováka. To je něco, jak jsme řešili s Brichtou, s tím Mirčou, že se vlastně Brichta zlobil, že Mirča sliboval válku a pak to bral na zem. Ale prostě přesně, jako je to MMA a pokud vlastně jako Novák viděl tu cestu skrz zem, která tam prostě byla, tak je jasný, že využiješ, ale jako jsem schopný... Ruchy by byl asi v tom postoji lepší, nebo no, tvrdší minimálně, takže... Takže prostě jako zvolíš tu cestu, která tě vede, já chápu, že jako Ruchy třeba počítal s nimi, se budou přestřelovat, což by bylo hezký a byl by to jako atraktivní zápas, nebo atraktivnější ještě o něco. A bylo by to výhodnější pro něj. A bylo by to výhodnější pro něj, samozřejmě, ale prostě přesně, jako je to MMA, ale na druhou stranu říkám, hele, jako furt na to, jak je, jak, nebo jak jsou oba, jako krátce v tom, jako v tom MMA, tak ta zem vlastně jako byla pohledná a zajímavá a byly tam obrany, byly tam útoky a furt se tam něco dělalo, takže za mě hezký zápas a Ruchy vlastně má potvrzený zápas na Brno další, takže to není takový, že by teď z toho vypadl nějakým způsobem. A pro Ruchy jeho první prohra, takže si to aspoň jako odbyl, zároveň si vyzkoušel, jak bránit zase tu zem, myslím si, že to vyzkoušel dobře, nenechal se utáhnout, i když prohrál, tak z tohohle zápasu může vlastně jako těžit. Jo, a Novák zase jako musíš vyzdvihnout, že prostě dávala a teď jako roušala, že to, jako to jsou cenný skalpy na té domácí scéně, takže taky zajímavý jméno. A vlastně jsme se bavili, že s tím Ilbem taky vlastně jako, že vyhrával dlouho, pak bohužel jako se to zlomilo a otočilo, ale zajímavý jméno, který taky musí dávat v MMA, pozor. A ještě vlastně Ruchy můžeme zmínit ten jeho nástup, tam se vždycky řeší, že jo, co bude mít speciální, tak tentokrát to byly pistoleros, tam naběhli s puškama, šátkama a tak dále, takže za mě to bylo jako, tam ty byly originálnější, ale on je zase těžký, zase to jako topovat, když tam první, když ten vězeň byl asi za mě úplně nejlepší, takový ten to byl jaký... Já bych chodil furt jako, jako vězeň, to k němu sedí jako úplně nejvíc, když jako šel, šel v té kazajce, na co, mě to přišlo... Teď konc takový. A teď to už bylo takový, že podle mě už jako sílu, je těžký vymyslet něco takového. Ale dostali jsme GTAčko na oktagonu, dřív to, GTA 6. To určitě, no. Ale to bylo GTAčko. A ne, tak no, jako nebylo, takový styl, prostě no. Jako no, ale že vlastně jako ten vězení, ten jako blázen nebo v té kazice, se mi to líbilo, že to jako k tomu sedí a tohle už je takový, že hele, je těžký vymýšlet, jako co tam budeš vymýšlet, no, jakože. No já bych šel zase jako takový, to. No, a já zase chápu, že chce tak, že to chce obměňovat, že prostě a na výsoku už ty nástupy jako vymyslet něco originálně napříč jako naší scénu, ale napříč světovou scénu. Dobře, tak už jsme viděli, přivedli někoho jako Hannibala, že jo, prostě na tom s tím náhubkem a takovýhle věci, že ono je těžký jako být originální a zas prostě jako to není nějaký primárně pro tebe, že když tam zápasy, není to o tom nástupu úplně, takže jako, ale hele, nějaký ozvláštní to bylo, takže uvidíme, co příště třeba teď v Brně, dobré, ještě bouřlivější, že bude na mácí půdě, takže tam čekáme třeba nějaký jako velký brikule. Takže to byl zápas... Roušel Novák, no a pak přišla mocná válka. Bardzo dobrá válka. Vavřiňák Michaledis, to jako bylo pošušňáníčko, to musím říct, že jako nádherný zápas. Tady jsem nepochopil, proč tenhle zápas nedostal výkon večera. Nebo no, takže... minimálně jako Vavřiňák. Že? No ale tak jako zároveň, proč to nedostal Ďatel, že jo? No. Jako, bylo to na místě, rozhodli to tam ty lidi skrze, pak se o tom budeme bavit, kdo to dostal, všichni to asi tuší, ale taky zaslouženě, že jo? Tam byli tři adepti ve finále a tady je škoda, že jsme se bavili s Honzou, když jsme to koukali, že není jako zápas večera. Že tohle to je fakt takový, no, prostě, jasný. Že by to byla další motivace pro ty kluky. A třeba vlastně, kdyby to bylo mě menší, třeba ten bonus nebo něco. Vezmi si, že se zvýšilo z kolika? Z 2000 eur, že jo, na 5. Tak by bylo 2,5. A když už to takhle dali minule, že jo? To rozdělili někomu takhle 2,5 a 2,5. No ale myslím, jako, že by byl výkon a zápas. A zápas večera, víš. A to zase vlastně už není pro každý o 2,5, že jo? No. Spíš výkon za 2,5 a 5 no. za zápas, aby si to mohl rozdělit na 2,5 a 2,5. No ale že jako pak tě samozřejmě sereče, že jsi prohrál, ale ne do takový míry. Jako když třeba Michaelidis prohrál v finále Game Changera, tak vlastně mám polovinu těch hrozně moc milionů, tak není to tak hrozný, že jo? Že máš trošku... Ale jako oba neuvěřitelný, jako houževnatý a tvrdý a přestřelovali se tam jako neúnavně a chvíli to vypadalo, že jeden vyhrává, pak druhý se zase zvednul a vrátil to a jako štípali se tam hrozně. Jak přišel ten Vavřiňák a zalepenou celou tvář na té tiskovce. Tam měl ten obrovský kat, že pod tím okem. Jako hele, nádhera, prostě říkám, tak to je jako taková, když bys chtěl někomu udělat reklamu na MMA, tak pustíš tenhle ten zápas jako z té naší domácí scény a musí se to líbit každému, kdo má jako k tomu tíhne těm bojovým sportům, samozřejmě to bylo krvavý, že jo, a tam lítali tam hrozný vypínačky ve jako... vzduchu, vždycky, když si viděl, že někdo něco promáh, tak to fakt myslel zlé ten úder. A to mají v rukách cihly, že jo, to jsou to prostě, i v hlavách, ale. No, jako tak je to prostě vystužený, škoda toho konce, tam byl takový zvláštní ten konec, že jak tam byli v té poslední části Vavřiňák na zemi, Michaelidis na něm, pak tam nějaký zátylek a oborník to tam začal jako zvedat, kde prostě zase
musím jako... Jako třeba by to mohlo rozhodnout právě, vyrovnaný musí zápas. Musíš se zbrát v potaz, že když tam byl ten zátylek, tak prostě mohl tam přijít ještě další a fakt by se to mohlo zlomit v tu chvíli, že by tam třeba jako ukončil, nedej bože, a bylo by to těma zátylkama, což bychom nadávali, že to nechal. Na druhou stranu to bylo jako necitlivý. Tak by se podíval na video. Na druhou stranu to bylo necitlivý, že jako zvedat je a z té pozice a úplně, se, 10 sekund, úplně no. se to jako celý jako stoplo a pak vlastně se kluci jenom postavili a zbyly nějaký 2-3 sekundy, už toho jako nic nebylo. Že to bylo jako, říkám, zase jako jsem schopný chápat, proč to udělal, ale bylo to tak, jako přišlo mi taky jako necitlivě, ale zase je to v zápalu boje, vyrovnaný zápas, takový těsnej, takže, ale otázka, jak by to bylo, protože ten zápas byl fakt vyrovnaný a jestli by tam Michalis ještě jel nějaký jako sady, tak jestli by to prostě u těch v těch očích rozočích přece jenom jako se nepřiklonilo pro něj, protože to byl split nakonec. Ale to říkám, to, jako, to už je co by kdyby, ale jako krásná válka, myslím, že jako oba můžou být na sebe pyšný a zvlášť Vavřiňák, který tady jako nakonec získal důležitou výhru a řekl si znovu o Kinsla, což ještě to se budeme bavit, jako jak se to asi jako bude vyvíjet. A ten vlastně Padre hlásil, že mu končí smlouva, takže teď asi nastane nějaký boj možná mezi KSV a Oktagonem a je otázka, jako co zase jako tady rozhodne, ale myslím si, že by si ho neměl Oktagon nechat ujít, protože v té divizi, kde máš Kinsla, Mazucha, Čepa, Vavřiňák, Michalis, to je právě psal, že Muradov, zápasy, že buď s Peňázem teďkonc vlastně by mohl jít, nebo s Čepem. Tak je cokoliv s Mazuchem, nebo víc, jako jakýkoliv nebo zápas. Právě s Mazuchem, jako, že jako každej libuje si v těch přestřelkách. Tam teď jako můžeš jít střední váhu na celý turnaj nebo střední váze, protože tam máš jako takový zápas, který samozřejmě jako nespojíš ten daný den, ale je to jako ta váha se tak jako teď rozvinula, že nádhera, takže... A jako... Michailidis plánuje zůstávat ve váze. To asi pro něj jako je výrazně mírnější než ten Welter, ne? Tak já už jsem nepochopil, jak mohl dělat hlavně ten Welter. Veliký tady, no. Navíc myslím si, že jako... Byl větší jak ten Vavřiňák, že jo? Ne nabitější, ale větší byl jako o kousek. S tou vidinou jako toho Tipsur Game Changeru příští rok si myslím, že už se tam chce jako etablovat v této váze, že tam spousta lidí bude chtít a zase jako finalista toho minulý ročníku. UFC veterán patří tam, no. Má jako tam místo, takže si myslím, že jako teďkon to kluci budou směřovat, který tam jako do toho může, tak do té střední váhy, že se tam nabízí ten balík peněz, takže říkám, jako jestli fakt ta pyramida dopadne příští rok a budou tam tyhle ty jména plus ještě nějaký jako zvenku se tam někdo přidá, prostě nějaký jako sekači, tak to bude jako hodně přísný. Spíš to, aby se navýšil taky jako game changer, že jo, protože ono to zase takový balík peněz jako za 4 zápasy není, jako když si to propočítá. Ale akord stají pro ty hvězdy. Jako to, ale furt je to prostě raketa, to zase prostě jako, jo, je jasně, že třeba ten první zápas tam je jako ten nejmín, ale furt teď kolik jsme říkali, že berou ten... Tak 40 ten... máš už za druhý zápas, no. Že jo. Což jako furt, dobrý, jako máš to 4 zápasy, ale i když je to, jak když se dostaneš do toho finále a vykrátíš, a už jenom ten expose jako těch čísel a s kým jdeš a že se o tobě mluví, já si myslím, že to je jako furt, to bylo tak jako game changer pro tebe. Samozřejmě, když vypadneš jako někde na začátku, jak to není úplně takový, ale... Já říkám, pro ty ale... velký, jako nalákat tam už jako nějaký, jako opravdu... Je takhle, jako myslíš, jako zvenčí, jako ještě někoho... Kinsla tam nenalákáš tady na to, nenalákáš tam na to ani Macha. Kinsla je jasný, že tam bude, vole. To je úplně jasný, ty vole, to vůbec, jakože bys tam nenalákal. Kinsla jasný a Mach ne, Mach říkal, že nechce zápasit tak často, tam tomu rozumím a ten má jako příjmy všude jinde a může si vydělat jako, že jo, těma zápasama může dát 2-3 a nemusí mít 4 za, ono to je, jak to vychází nějaký. A no, 3/4 roku máš 4 zápasy, ale to taky záleží, je to docela další kolo v Brně, což máme za nějaký 2 měsíce, řekněme, taky je to jako prostě po takovýhle, jako po takhle štípačkách, takže já si myslím, že Kinsl je úplně jasný a taky otázka je zase, že protože tam máš vlastně Piráta, Čepa, Mazucha, takže tam teda půjde za Slovensko, tam bude jako takový asi boj, kdo se tam vůbec propracuje a tak dále, ale to, a to jenom zvémlo, takový propagační zápas, to je to. Ale říkám, jako hele, prostě střední váha mě baví a tohle to jako fakt byla krásná válka, škoda pro Michalidise, ale Vavřiňák zabijá kos. Co tam bylo dál? No a pak přišel kníže. Ty vole. S úškrtem. Hele, první 2 minuty to vypadalo, že jako, že ho úškrt přejede. Bylo to tak? Hlavně jak působil Monster na začátku, že jako, jak tam klasicky přiskakoval, zakopával, jako ten po prvním kole tekla mu krev z hlavy, on tam přijde a ukončí ho, nazdar. A že tam v jednom momentě udal ten backfist, tak zavrávoral, říkal si, ty vole, oni se bojím trošku, ale jako to, on vždycky nasadí takový tempo, který nejsou schopni ty lidi držet a zase je to, jako by smlátil do zdi, že jo. Tak. On takhle zabalí palici, lítají tam ty údery všemožně. Když jako ho trefí, tak to sežere v pohodě, no, jako ten vypadá, že už něco nakoupil. A hlavně jak potom tě drží na té zemi a jak má tu nohu divně,
tak proti tomu jako to nejde natrénovat, ne? Jako zvedání, jako... No jako určitě jde, ale... Je to specifický. No ale musíš trénovat s ním, že jo? To je, protože nikdo ti ho nenasimuluje. Hodně simulovat a tam třeba i ten trip u toho pletiva, prostě on se nějak zahákne, nevidíš, jak prostě padají, že to není jako úplně schos, ale prostě... A on má fakt jako tu... Ale je neskutečný. Tu izometrickou sílu, ty vole, že fakt jako... Vidíš ten svět. Ale to finále vlastně on měl takhle a to jakoby vlastně v blbý pozici, že vlastně Petr byl, že na kleci a on si ho prostě přetočil úplně, aby mu to hezky sedlo a zalehnul si jenom a čekal jako... No. Nevím, jako ta finální sekvence to bylo úplně jako majstrštyk. A pro takovýhle lidi jako arm triangle perfektní věc, že jo, držíš, vole, máš tam obrovský rameno, dobrý, nemusíš nikam spěchat a hlavně, když to neutáhneš, tak máš furt horní pozici. Tak a vysuceného soupeře, protože ten se tam... No a hlavně udělal to, myslím si, že to byl on, prostě za ten večer, že prostě až v tom momentě, kdy viděl, že už mu panikaří, tak až přešel do strany. Že prostě byl jako... trpělivý, protože už tam byl tolikrát. Prostě. On to podle mě pak i říkal, nevím jestli po zápasovém nebo na tiskovce, že prostě v tady tom, když cítíš, že to máš, tak v pohodě, nikam nespěcháš. A jako Radouškrt neměl šanci, no, musel odklepat pak už. Takže jako, teoreticky se třeba si vyčítá, že neskusil zvedáky v tom prvním, že se mu tam hodně předkláněl, ale Monster prostě udělal, co musel. A v kolika? V 47? Bude mu 47. Zítra mu bude 47. Frajer hrozný. No. Já jsem říkal, byl jako, když se na něj podíváš na tu formu a už jenom ta noha, ze který si vlastně udělal jako přednost nějakým způsobem, nebo je to nějaký specifikum, který prostě ovlivňuje ty zápasy, neuvěřitelný, a pak řekl, že nekončí, protože že prostě tak jako proč by skončil, že prostě potřebuje jenom mít jako ty podmínky, protože v tomhletom věku a všechno potřebuje jak mít tu přípravu jasně jako danou, strukturovanou, takže to není nějaký short notice, ho jako neuvidíš, což je logický, ale jako chceš ho vidět znova s nějakým prostě s kýmkoliv. Ideální by bylo, kdyby se rozloučil vlastně na stejném turnaji, co Carlos, že jako taky ty dvě legendy vlastně, co tady dá se říct, že jí společně nakopli to MMA tím jejich prvním no, zápasem, jasně, no. Že jo, tak nebo prvním a posledním. A stali se z nich vlastně potom kamarádi, předtím si nemohli přijít na jméno, tak vlastně by bylo hezký, kdyby se opakoval příští rok třeba Eden, jestli je tam vlastně... Což asi bude, no. Jestli vypadá... teďkonc vlastně diskutujou o té trilogii, tak aby se třeba Carlos loučil v hlavním zápase s Attilou a kníže, že jo, hlavní zápasy prelims, teda s někým. S někým prostě, s nějakým buď velkým jménem, nebo nějaký, nebo jaký, jako taky mezi, takový veterán, nebo mezi něco. Mezi tím si dát ještě na konci roku teď konce O2 arénu, hezky. A otázka, já se, jako nevím zase, jako, no, ale jako, tak bylo by to hezký, no, kdyby s někým šel. Ale jako říkám, to prostě tam nemůžeš. A on by jako... podle mě možná ani neskončil potom jeden, no. že ten to bude prostě jágr českýho MMA, že ten tady bude, si budeme říkat, tvoje v 50, tak kdy skončí, jako no. Hele, jako dokud vyhrává, tak ať zápasí, ne, no. Víš, co horší jsou ty opačný případy, kdy si říkají, mám 3 prohry v řadě, tak ještě jeden teď to zlomím, vyhraju a najednou je to 6 proher v řadě. A ty končíš a vzalo ti to víc, než muselo. A nebo nekončíš, asi to Ferguson a pokračuješ dál. A mně přijde hlavně, že jako dost těch zápasníků se zlomí, když toho Monstra vidí. Jako, což je naprosto logický, no. Jako prostě. No, ale podle že mě, ten zápas když, bereš teda. Jako, to, podle mě se zlomí, no. Když se na něj šáhnou. V prvním klinči, v prvním kole vždycky zjistíš, že ten člověk. A že i ten Rado, když přicházel do té klece, tak jindy na něm vidíš, když šel s Primerou nebo takhle, že prostě vidíš, že tam jde do té klece zabít. A tady si viděl takový jako. No, protože víš, přirozený respekt. Což, a tak Kozma o tom taky mluvil, že o tom prvním zápase, že tam taky vlastně osežela ta psychika a všechno a to se vůbec jako nedivíš, už jenom když ho vidíš před sebou a přesně říká, on zase na něj šáhneš a o ním se traduje, že jako, to je jako... Kopneš do něj, bolí to tebe. Že to je jako Romero, prostě to jsou, my jsme říkali, že to jsou jako takový jo, jako kraj jeden má nohu typy. A druhý má krk, že jo. Druhý má krk, po kterým neměl zápasit. Říkali, že bude rád, když bude ještě fungovat a frajer. Ať už Monstra jako všecko, jako, tak se prostě hýbe, jak to není zápasnický pohyb a priori správný, ale funguje tak strašně. No, vem si, jak se potácí po té kleci. Ne, tak to potřebuje s tou nohou, ale, no, prostě, ale je to zase jako něco... Občas si zakopne, že ty málem se tam rozseká, ty si říkáš, no to je ostud, nebo ostuda, jako, že tam nemá co dělat a on ti pak předvede mistrovský výkon, absolutně jako... Specifický prostě styl, na který se nepřipravíš, že nikdo ti tam nenasimuluje prostě v gymu takovýhle věci prostě, jakože tam ještě takovýho týpka, který podle mě fakt když tě chytí a cítíš takovou tu, ty svěráky, když tě tam čapnou, tak si říkám na tý kleci asi, jakože to je prdeli, no. A je ochotný tam chcípnout prostě. Šel by čtvrtý a pátý kolo. Říkal tenkrát Dan Henderson ve sportu, kde lidi... A to je podobný typ, ty vole. Přesně, jsem chtěl říct, že to je český Dan Henderson, ty vole. A říkal, že ve sportu, kde lidi končí mladý, se bojí frajer, který je starý. A to je přesně ono. Pokud tam jako ještě furt je a je relevantní, tak musí být skurveně dobrý. A je.
A má specifický styl no. A je to úkaz, no. Děsivé, prostě. Jak kdyby žil, vole, o pár set let dřív, tak dobývá kontinenty. Jo, jo, jo. Přesně ono. A plení města. Kameňák takový. Je to tak? No a nicméně dostal vlastně ten bonus, to jsme nezmínili, že kníže, což se, můžeme se bavit o tom, že jo, Gratilinka za mě je prostě takový jako výstavní KO. A tam se nemá jako o čem hádat, že to musel dostat někdo tady z těch tří. Ne, to jako je jasný, ale že tam to, že vidím spíš tak, jako Gratilinka se vracel, tak je to takový, že nedáš jako tomu Navrátil si úplně ještě jako takhle jako čuchnul k tomu a tam ten Vavřiňák s Michledisem prostě byl, tam by se zasloužili oba, takže prostě vyšel ten Petr, který říkal, že prostě potřebuje nějaký peníze nebo chce peníze na přípravu, takže se takhle napojilo na to, což plus za ty zásluhy, plus ten výkon, co předved, takže za mě jako úplně jako v pořádku a hezký přilepšení a říkám, teď uvidíme, kdy se vrátí třeba do akce znova, s jakým soupeřem, ale vlastně se to budeš těšit zase, protože po takovémhle výkonu jako ho chceš vidět znova v té kleci. Byť to nebude asi jako úplně blízko, protože tam potřebuje mít nějaký čas na regeneraci a přípravu, tak ale ta O2 Arena by se nabízela. Konec roku by nemusel být špatný úplně, když tam musel být nějaký hezký soupeř. No a pak když si dáme ještě vsuvku, protože pak došlo k pozvání hosta Piráta Krištofiče, který potvrdil turnaj na Bratislavu, což už tak nějak jako prosakovalo, který se koná v listopadu 9. 11. to je vlastně. A Pirát je hlavní tvář toho turnaje a Pirát přišel a vyzval Carlose Vémolu. Zmínil, těžký váze. No, zmínil tam, že ho zasadí jak cibulku, že nalíbilo se mu to vyjádření toho Carlose, kde vlastně mluvil o tom, že 9 z 10 zápasů by vyhrál a ten jeden zápas teda jako vyhrál ten Pirát, ale že jinak vlastně jako by ho zničil, tak ho Pirát vyzval. Shodou okolností samozřejmě tam, že ho Carlos byl, komentoval ten turnaj, k čemu se tak ještě dostaneme, takže tam přišel a říká Pirátovi, že možná jako na tom ostrově se spál od toho sluníčka a tohleto. Začal mluvit o tom, že jediný, kdo ho dostane jako zpátky, je Attila, že musí být trilogie, ale je, že jestli bude trilogie s Attilou, tak bude přece potřebovat nějakou jako rozsvičku nebo nějaký zápas na rozjezd. Takže vlastně ti řekl jako, že hele, jsem v důchodu, ale vlastně jako by se mi tam dva zápasy. By se mi to mohlo vlastně hodit ten zápas. A aby to nebylo málo, tam byli Attila samozřejmě na místě. Je, náhoda. Takže přišel. Všechno náhoda. Takže přišel Attila, který jako se tam smál a vlastně říká, že nebude uražený, pokud jako Pirát půjde s Carlosem ještě předtím, ale naznačil tam jako, že Ondra mu to musí nějak jako vykompenzovat, což jsem jako úplně nepochopil, jestli jako chce taky zápas, a nebo jako jasně peníze. To je jasný, ale jako no, ale on to ukazovali, no, to jo, že jako malý. Ale já jsem nepochopil, jestli to je jako o tom, že za tu trilogii chce teda víc, buď chce peníze, nebo jak to. Buď chce peníze, a nebo peníze. Takže vznikl takový trojuhelník s tím, že jako Attila to teda posvětil, že mu to nevadí a teď jako Carlos říká, že pokud Attila kejvne na trilogii a ta trilogie bude, tak bude chtít zápas předtím, což asi vypadá na toho Piráta, takže vlastně nám asi vznikla situace a jako je to, řekl bych, tak jako takový jako takže Carlosův důchod dlouho netrval, ale mohlo by se dalo to čekat, jak vlastně byl v důchodu, no. Ty se chtěl sadit se mnou minule, tyhle, že zůstane v důchodu. Kdy to minule? To nevím. Ne, no, když jsi byl naposled. Jo, to nevím. Že byla ta trilogie, ale to, ale možná jsem říkal, že jako nevím další zápas. Tak ale tři týdny zpátky píšu Pavlovi, neslyšel jsi něco o Vémola Pirát 2? A to já jsem neslyšel, protože jsem za prvý byl jako bez jinýma věcma, takže se ke mně žádný tyhle věci nedostali a jakmile tam přišel Pirát, tak si říkám ale jako proč ne, prostě Carlos největší osobnost bojových sportů, všichni, tak nějak zajímá nás ještě, jak si bude počínat. No ne, že spíš jako furt říká končím, nekončím. Jasně, tohle prostě to MMA důchody obecně a na Monstru v zápas taky přijelo víc lidí, protože byl poslední a příště nás to bude zajímat víc, protože asi třeba může být poslední. A my jsme říkali, že jo, klasika, že jo, mím, jak v restauraci někdo sedí a jak chcete ten steak? Chtěl bych ho rare a teď tam, že jo, zápasník, který ukončí kariéru a fakt zůstane v důchodu a to je opravdu rare, děkuju. Já říkal jsem to, že vlastně jako je trošku jako zvláštní, že jako vyzýváš týpka, kterého si jako tvrdě ukončil v prvním kole, že už jako ta samotná výzva je taková jako host vyhazuje vrchní. No, jakože víš, jakože by to měl vlastně Vémola chtít tu odvetu, no, ale nicméně dobrý, narouboval jsem na to prohlášení s tím 9 z 10, což jako dobrý základ, tam se na to můžeš otočit, že jako tohle to, a vlastně jako mě ten zápas nevadí, prostě daj si to spolu, ten první zápas byl šok a teď se vlastně bude zajímat, jestli to zopakuje Pirát nebo jestli Vémola nebude v tom postoji se držet. Hlavně, když to zopakuje Vémola, tak tady máš trilogii hned jasnou. Další věc. A jenom otázka je pro mě, jako si myslím, že ten zápas nebude úplně čistě v polotěžký váze, ale že to bude třeba 90, nebo 91. Aby nedal všat titul. Aby nebyl ten titul, který se použije na tu trilogii s Attilou, nedej bože, kdyby Pirát vyhrál, tak vlastně je tam vzniká situace Pirát Attila, no. Je a hlavně bude bez titulu, takže chceš mít tu trilogii Vémola VX s titulem. Prostě to je taková ta ještě
třešnička, takže očekávám, že to bude nějaký catch weight prostě 91-92, všechno jiného než 93. 92,7. Aby tam ten titul nebyl prostě. Ale říkám, jako, že mi to vlastně uráží ten zápas, je to takový ten marketingový, není to nějak sportovně úplně tě vlastně jako nezvedá ze židle, nebo v rámci té divize nedává smysl, protože Pirát, že jo, má být ve střední váze nějakým způsobem, ale... Ale jako vypnul ho prostě jak nic, tak zajímá tě, jestli... To, přesně jako. Protože jako to v 9 z 10, kdyby ho teď Vemola přejel, kdyby ho utáhl v prvním, tak si řekneš asi třeba jo, no. Jako. Takže tě bude zajímat třetí zápas a Bůh ví, jestli jich nedají těch 10, aby zjistili. Best out of 10. Ale neříkám, ale prostě vlastně mi to zajímá, chtěl se na to podívat. A, jako... a pak, že jo, po 10. A tak bude tě zajímat cokoliv, tyhle, to je úplně ale, jedno. Ale to je jako vlastně hodně, že bych se to těšil. Kromě jako Vemola Mataváho, tady těch věcí. To by se taky podíval. No podíval, ale nebude tě to tak zajímat, že jo. Ale říkám, že tohle má aspoň tu šťávu a oni jako kluci v tom umějí chodit, prostě budou se někom přestřelovat a Pirát pak říká na tiskovce, že se z něj posral Carlos bude kontrovat. Jakože, a furt tady máš ten jako československý náboj. No, jasně, a jede to a oni víš co, hele, je to hodně je to přitažení za vlasy a je to takový jako posílali mi lidi, že pak prostě viděli, jak se tam spolu baví, že jo, Pirát s Vemolou úplně v pohodě a takovýhle věci, takže jasný, že hele, jako tam není nějaký, že by prostě měli plagát doma a tam do něj bodali nožem, ale to ví, jako tyhle ty dva zrovna jako... Dostali notičky a splnili. Ale zrovna tyhle ty dva dej ten trash talk takový, že tomu jako je uvěřitelný, zajímavý, bude to mít nějakou šťávu, takže hele, za mě jako proč ne, to je prostě jako... A teď, super a teď zápas najednou, na jednou za 4 roky Pirát. Říkal jsi, že to, že dáš 9 z 10 a vyhrál si jenom 7-3, dáme ještě 11. Vítěz bere vše. No, takže to byla taková jako hlavní vsuvka, vlastně potvrdilo se, plus se potvrdil, že mach na ten turnaj v Brně, myslím, že to bylo v tu samou chvíli nějak potvrzený, který už vidíme, že jde s Asghamem, což je taky zajímavý zápas a vlastně jeden z hlavních taháků Brna. Což vlastně mi přivádí k tomu, proč Asgham není v žebříčcích oktagonu, když je jeden z nejlíp postavených zápasníků Fight Matrixu. A porazil Dusise? Porazil. A Dusise je v rankingu? No jen. Tak, tak tam chybí, no. Ale to, já myslím, že to dodají, než ten zápas bude... Každopádně pro Macha je to snad jediný zápas, který dává smysl jako kromě tituláku, že jo? Tam... Určitě i to má přesah do světa. Oba dva UFC veteráni, že jo, tenhle vypnul, no, porazil Khalidova jednou. Určitě jako, to si myslím, že zrovna zápas, o kterém budou psát i světový média, protože oba dva udělali hodně docela v bojových sportech, takže... Akorát se bojím, aby to nedopadlo jako zápas s Boraliem. Může být, no, může být, jakože Asgham taky ve finále, že ho Khalidova, když porazil, tak ho tři kola držel v gardu, a my na to museli koukat z tribuny z rádiou. Proto říkám, že se bojím tohohle toho scénáře, že ten Asgham je schopný vlastně jako Macha pod sebou klidně tři kola držet, že jo. A myslím si, ale Macho zase jako na druhou stranu může v klidu vypnout v prvním kole. Jako očekávám asi Machovu výhru a myslím si, že Brno může být rádo, že má takovýhle světový zápas, že jako... Každopádně přísný kurz na Asghama je 3,23. Tým. Fakt, jo. Zase přestřel. No, to jo, ale... Ale říkám za mě jako pěkný tahák na ten turnaj, kde budou další jako skvělý zápasy, že jo, Kalašník a Roušel a Lengal a takovýhle, jakože toto Brno zase bude hezký. A... Zase jak se jako trošku plivalo na to, že Octagon trošku sere na československý trh, tak ty turnaje teďko jsou fakt jako peckový. Teď se do toho koplo a hlavně to doručilo, že vlastně já jsem to psal, že ten Eden byl epický tím jako vším kolem, těmi cinglátkama kolem, ale vlastně ten turnaj byl super jako spolu diváka, prostě co zápas, tak byl vlastně jako parádní a zase se dostáváme k tomu, že je škoda, že vlastně tam není ani vyprodáno na to, což zase jsme řešili a to je ceny, prostě, no. Ceny a to do. Čeho jsem si všimnul, tak se nám rozmohl takový nešvar, že vlastně prelims jsou stejný jak na UFC, že tam nikdo nebyl. Tebe. Bylo tam málo lidí, no. Jakože skoro žádný, tebe, no, takhle. Pedro, no. I když zase jsem koukal v té Bratislavě, ten den jako nebylo tak hrozně jako tady v Praze. Nakladně, pardon, v Lizoměřicích. Ale... Jako Bratislava je všeobecně teplej než u nás. No. A jenom teda přidám, že na hlavní kartu se to tam naplnilo a těch lidí tam bylo poměrně dost. Ale jenom k těm československým turnajům, tak vlastně je dobře, že se zrušila Anglie, že jo? A vlastně dostaneme ty turnaje teď konc buď v Česku nebo na Slovensku. A v Německu. Kvitoval bych ten dřívější začátek a dřívější konec, bylo to hrozně super, to končilo 50. Já jsem vlačený. Je to pravda, že jako to bylo to. Homolák usnul, ty vole, až u main eventu. Bylo to příjemnější, no.
možná by se to jako mohlo zavíst třeba. Kdyby začínali tu turné od pěti nebo od půl šestý, tak jak to bylo, že? Tak, by nevadilo, to, no. Tak je to úplně ideální. Ale si říkám si, že skrze to mohlo být i to, jak tam bylo nezaplněný z začátku. Že prostě máš, být, no. Máš sobotu odpoledne, prostě třeba jako seště. No ale ty lidi tam stejně přišli až na hlavní kartu. Jo, jakože v pět můžeš být ještě úvody prostě třeba, nebo takhle. Takže by ti stejně jako jakože my to prožíváme víc třeba, než průměrný člověk. No to si myslím, že jako třeba míň, že jako když dáš už třeba, nevím, 100 euro za ten lístek, tak už bych tam jako chtěl být ty velmi značkách od první. Člověk, který nemá problém dát 100 euro za lístek, tak je vlastně jedno, že půjde. Nebo, no, to je pravda, no. Nevím. A ale... jako přijít a slyšet, že zápas dřív blokál za 14 sekund, nechceš, no. Tak mně se to samý stalo na UFC, teda, když jsem jel na svoje první UFC do Hamburku. Přijedem tam bylo 13 zápasů a jenom jeden skončil na KO a ten jsme nestihli. To byl první, kde byl Jeremy Kimball a Darko Stošić. No a jsem zvědavý, potvrdili tady tu Bratislavu, že ta se vždycky jako prodává, prostě to Slovensko je takový jako na ty prodeje jako trošku jiný, tak jsem zvědavý, jestli právě Pirát, Vémola a nějaký jako další zápasy, které tam samozřejmě budou, tak jako jak moc to prostě ovlivní tu prodejnost a jestli třeba bude vyprodáno, protože tuším, že jako na tu Bratislavu nebylo nikdy ještě říkali úplně tam, myslím, jako no. Postrop, jako že by fakt bylo úplně vyprodáno, tak zase jako když ti fanoušci říkají, že vlastně jako se ten oktagon odklání, tak tohle to je jako ta možnost ukázat, že hele jako no tak teď se vrací, že jako tak je to dobře, že no vrací, tak jako to byl nějaký plán, tak samozřejmě jako asi no, tam plán nějaká, to asi nebyl, že? Na Anglii tam byla nějaká už naplánovaná, no. Plus byly na Německu, že jo, v prosinci místo Ostravy, takže jako toho teďkon toho československého obsahu bude teďkon hodně a uvidí se, jak Anglie bude příští rok. No vlastně můžeme jenom probrat, že došlo k velkému propouštění je silný slovo, protože spoustu těch men už tam jako v oktagonu není, zápaslo jinde a říkali, že už odešli, už měli zápas, ale minimálně jako, nebo každopádně prostě, 50 men se škrtlo ze soupisky oktagonu, kde už jako byly třeba jako Austin, je docela podle mě překvapení, Primera, který primér, jako jasný, předváděl vlastně nový zápasy. Austin mít toho s tím, s Morelem o tady titulu. Jo, no, už nejde, no. Otázka, co zatím je, no, takže jako tato Primera John Hathaway definitivně taky končí, že od toho se jako čekali nějaké věci, ale ta aktivita byla nižší, vlastně od prohry se si věcem nezápasil. A otázka to, je, Tomas Narmo, ty vole, skončil. No. No, a tak ten se věnuje teďkon z boxerský kariéře, získal titul, i přes stopku, že měl suspendaci, tak získal titul. Tak se mohl vrátit ještě to do oktagonu s někým. Král, tak jako jeden bojový sport už dobil, tak, přesně. Tak teď se nechává dobíjet v jiném, no. Ale tam on se není, tam dobíjí. No třeba a jako s kým, viď, zase na druhou stranu, no. Ale dobíjí. Koho musíš najít, aby ho dobil, vole, Tomas Narmo, to... To je náročnější, no. No tak v Česku to možná neseženeš. No každopádně třeba jako jedním z těch men byl Dan Vinny, tak jsem se na to ptal, on říkal, že až jako z toho příspěvku, co mu někdo poslal, se to dozvěděl, ale ten už taky měl zápas jinde. Ale furt tak jak počítal s tím, že třeba jako někdy oktagon, třeba PML-ko teoreticky, že by prostě jako... No tak to není vyloučený, ne? To jsou zápasníci, jako kterým skončila smlouva, nebo už tam nebyli. Jo, ale on byl v té 971, že jo, v té Abu Dhabi, no v tom Abu Dhabi turnaj, jak byl. To je to do PMK, jako si myslím, že furt může, no, ale... Já jako, říkám, jako, že se to nevylučuje, jako to tady, jo, tady to. Ale jakože prostě z podstatě těch men už byli takový, že prostě zápasili jinde, takže to nebylo jako nějaký velký překvapení, ale to, co jsme zmiňovali, tak je docela jako překvapivý. A třeba ten Austin jenom mu skončila, i když zase jako na titulák, když ohlásíš titulák, tak bys na něj měl mít smlouvu zase. No a zajímavý je třeba, že tam je jméno James Dixon. James Dixon, což je bojovník, který měl v nějakým anglickým turnaji zápasy s Maxem Handanagičem, jenže Frajer převážil o nějakou raketu. Handanagič teda, myslím si, že odmítnul ten zápas, nebo že se to zrušilo skrze tu váhu a teď ho škrtli. Takže jediný, co v oktagonu stihnul, bylo nenavážit. A jinak ten Austin zase může mít jako časově mohla skončit, že jo? Protože jsme mohli vysoudaný zápasově a časově, takže jak se zrušil ten zápas, tak mohla vypršet časově. Když říkám, že se může klidně vrátit. No, to je otázka, ale jako už jenom to jako ukazuje. A hlavně ten titulák není už vypsaný. No není, to ne, tak tam záleží, jako s kým půjde. Moje obře se nabízí, že jo. Oberhausen asi to nevypadá, spíš jestli to bude ten prosinec, ještě nějaký Německo. Tak někoho přivedeš, protože teď tam nikoho nemáš vlastně. Jako vyprofilovaný host tam měl jenom toho Austina. Něco vybudovat. Ale ukazuje se, že prostě samozřejmě ta... anglicko-irská, řekněme, expanze prostě se dává k ledu, protože určitě bylo v plánu dát turnaje, který už já jsem si říkal, že neskusili a... prostě to Irsko, to, že asi že... si to je úplně stejný, jako kdyby zkoušeli tohle, to tam máš. Takže na Bellator ti tam lidi chodí, to. A jako tam máš jako posadíš na Frimpongovi, který zase to je jako větší hvězda tady než tam. Shamrock je Ir, jo. No.
No, tak to je s tím, to bych taky mohl říkat, jsme se spolu chytli, jak jsem spochybnil jeho hvězdnost a jeho se to hrozně dotklo, že prostě, Paolo Neruda někde zmínil, že prostě jako, že to je největší hvězda té UK expanze, což vlastně je, ale vlastně jako jestli tohle to je největší hvězda UK expanze, tak vlastně je to smutný, protože jako podle mě rok se tam ještě se tam hájel nějakým reelem, který měl nějaký 2,2 jako zhlídnutí, jakože to, tak jsem mu posílal, že Drobina má 8, a jestli to znamená, že jsi hvězda jako ty vole, že prostě jako ne, ale já jsem to v tom článku jsem to podával tak, že prostě toho zrovna bylo u tohohle, to myslím, že jako Bartoš, you pokey pig. Ne, že Palos mělo, že to je největší hvězda, jak jsem říkal, že já vůbec neřeším jeho sportovní kvality, které jsou jako evidentní, jsou jasný, že ta hvězdnost je jako u tý je otazník a že prostě ve chvíli, kdy máš turnaj v Birminghamu, který je 2 hodiny, jsem si to ověřoval, autem z Liverpoolu a přijde tam na tebe hovno, tak prostě jako prostě nejsi hvězda. Jako to prostě to je prostě fakt. Prostě tady lidi jezdí prostě 5-10 hodin na turné na Slovensko, do Německa za svýma lidma, lítají do UK, aby viděli ty svoje jako lidi. A taky to nejsou třeba hvězdy, ale jakože hvězdu vidím, prostě nevím, hvězda je v levé mola, hvězda je Kincel, hvězd je v oktagonu, nevím, bych napočítal možná na prstech dvou rukou. A ty prostě jako nejsi hvězda, ale tak to není nic jako špatného. Chápeš, ti to dotýká, ale jednou nejsi, můžeš být, ale jakože netlač to. Nejsi prostě jako hvězda, prostě jsi výborný bojovník, máš ten potenciál, umíš jako mluvit, ale prostě nejsi hvězda, a jeho se to dotklo, což zase chápu, když jako spochybníš něčí hvězdnost, ale prostě mají tam jako na kom to postavit. Jako prostě když 2 hodiny lidi nepřijou z Liverpoolu do Birminghamu, tak do Irska tam jako kdo tam jako poletí na šema, jako nikdo. To je prostě, takže oni to nemají na kom postavit úplně. A ty lidi evidentně prostě fakt jako nejezdí, že prostě tam musíš let v Liverpoolu, nejlíp tady vedle baráku, jde turnaj, jo, tak já se teda přijdu podívat, ale jinak prostě evidentně ta scéna je fakt jako specifická a není to jak tady, že prostě ty lidi, zvlášť Češi, prostě jedou a vypravějí se tyhle autama a jedou jako kdekam a spíš, jako my jedem do Ostravy a spíš tam a takovýhle fanoušku je X, tak tam to jako evidentně nefunguje takhle, no. Takže to tolik jako UK expanzi, která podle mě jako úplně nekončí. Samozřejmě podle mě tam třeba příští rok bude 1-2 turnaje tak nějak, ale ukázalo se, že do toho jako nemá smysl sypat nějaký větší peníze a bude to spíš takový nějak jako doplněk. Vše tam okradli. A taková ta, v čem? Ten karavan. Jo, to tak to bylo jako to není úplně oktagonu, ale jo, ne, to je další jako blbá zkušenost, ale že si myslím, že to máš, že to budou držet jako takový, jako že jsme tam furt kvůli nějaký prestiži, aby mohli říkat, že prostě jsme Slovensko, Česko, Německo a UK, Irsko, ale že to prostě bude úplně jako upozaděný, že prostě říkám, počítám tak 2 turnaje a i to je možná hodně příští rok, ale třeba se něco změní a rok porazí, nevím, někoho ve Frankfurtu a fakt vystřelí a cokoliv a může se to stát, že přiláká, ale spíš to nemyslím. No a to jsme odbočili. Lucka Sabová. Lucka Sabová s Alvarez. Dominantní. Nečekal jsem takový přejezd. Jako po tom minulém zápase Alvarez, kde fakt to bylo drsný dost, tak jsem si říkal, že teď se zvedla v té kariéře a že prostě oproti těm předchozím výkonům to šlo výrazně nahoru. A Sabová i nedala nejmenší šanci v ničem. No. Musím si řád Radimovi Polívčičku, zmiňoval, že Alvarez je těžký ukončit a ukázalo se, že je těžký ukončit. Nevím, jaký tam byl kurz, nakonec jsme si to probírali, ale... Já jsem nakonec dal, že Sabová vyhraje ve druhém nebo třetím kole, ale vůbec... Ale, to je. ale ukázalo se, že jako drží, ale za Slucka jako byl to prostě jasná, dominantní výhra a prodloužení neporazitelnosti, potvrzení kvalit prostě. A... Jo, držela ty pozice pěkně vlastně. Pak už Alvarez šel se ochotně na ty záda, tak a neměla tam moc co vymyslet, no. Takže Sabová, která začala fakt jako postojářka, že jo, tak teď ukazuje, že do toho MMA přešla pěkně a teď se jí postupně zvedají výzvy po tom těhotenství. Myslím si, že jako příští zápas titul už by byl na místě. Tak to se jako potvrdilo, ono jako se podle mě už mluvilo o tom, že by mohl být ten zápas titul, ale nějak tam jako ještě asi, nevím jestli ze strany Lucky nebo ze strany Oktagonu, ale prostě jedna z těch stran chtěla ještě jeden zápas, což se potvrdilo a teď ten titul je jasný a přesně jako záleží, jak změnilo jsme tu Podílovou nebo případně přivíst někoho, prostě jako nějaký takový jméno zajímavý, ale říkám, Lucka je jako 24. na světě, případná výhra dostane do top 20 a pak je otázka teda, jako co bude, jestli teda zkusí jako to UFC nebo Oktagon vlastně jako vybudoval, hodně do ní věnoval do toho Prama, je to takový nadnesení jako takový jako ženský Gábor. Mohla by se nabízet pro ní Mandy Bam. A to je teď bez kontraktu. Nebo?
s tím, že do ní, že bylo i takový ten dokumentární, to jsem tam nesledoval, což se hodí, že jo, samozřejmě přitáhneš, ale udělali ten dokument o tom, že jo, nevím, jestli to jmenovalo, ale prostě o tom těhotenství a návratu a tohle z toho, že do ní hodně investuje, že si úplně nemyslím, že tam jsou ty ambice jako hned jako jít do UFC, byť tam ta kvalita a všechno je, ale že tohle to je takový ten typ té bojovnice, která vlastně jako drží s tím oktagonem, bych to tak viděl, že ji budou budovat nějakým způsobem a pak se uvidí, jak dlouho, hele, je máma taky jako nevíš, jestli má ambice lítat někde po světě a bojovat tam, nebo může být prostě jako tady na nějaký domácí scéně a být jako velká hvězda, buď bych se tomu nedělal, kdyby prostě v tom oktagonu zůstala ještě nějakou jako delší dobu třeba a furt nevím, kolik jí teda je, počítám, že jako hodně furt mladá a ty kvality jsou teda jako obrovský a navázala potom těhotenství jako tam, kde skončila v MMA. A... Po zápase Jondra ptá něco, a... že začátek byl takový něco, či myslíš, že to ne, ona zmiňovala, že ten den předtím, že se rozbrečela, že byla nějaká taková jako rozházená, že většinou před těma zápasama bývá v pohodě, ale že byla nějaká jako roztožená meditace, tak se jí ptala, jako co to bylo, tak říkala, krámy. Což je zase jako, je potřeba jako říct, že ty bojovnice v tomhle ohledu to mají mnohem těžší, než bychom o tom mohli mluvit něco jako o prsou, ale že vlastně jako když se vezmeš, vím, že Cyborg o tom vždycky mluvila a tohle to, že vlastně když mají ty svý dny, tak jako prostě to tělo drží vodu víc a tak dále, takže prostě to schazování. Že schazování to může vyvolat předčasně, taky, že občas berou nějaký prášky, aby se to oddálilo uměle. Hmm. Což jako samozřejmě. Což je další věc, že jako bereš prášky, na který není tvoje tělo zvyklý, že jo, tak. Ale jako jsou to komplikace jako svině, no. V tomhle tom to má jako mnohem ještě těžší, že jo, prostě jako že má nějaký jako fyzický omezení, protože prostě to tělo jako v to období prostě se chová jinak, takže zase musíš ještě jako smeknout, že zápasej i jako s tímhle a to je, kdyby chlap zápasil s rýmou, že jo, taky by to prostě asi nedal, jakože. Chlapská rýmička. Hrozně těžký, takže prostě to, ne, si jen prdel, ale že prostě musíš ocenit, že prostě mají taky nějaký tak ono jako, s rýmou se asi zápasí hodně blbě, když se nemůžeš nadechnout. Tak tady si chlap, že jo, tak to si vždycky jako krok od pedálu, takže musíš to dávat bacha, jako. Yes. No, takže hele, říkám, obrovský krásný výkon a to Slovensko, jako jak vlastně na jednu stranu se naše jako UFC zástupci jako upozadujou, tak vlastně, když se vemeš tu slovenskou scénu, jak se daří vlastně Lajošovi, Budajovi a je tam teď ten potenciál tý Lucký, byť si nemyslím, že to UFC třeba půjde v blízké době, ale určitě by jako na ta kvality měla, tak se ta slovenská vlastně UFC scéna tak jako zvedá svým způsobem, no, když máme Jirku, který je samozřejmě, že jo, když bychom tady porovnávali, tak furt asi vyhrajeme jako my nějakým způsobem, ale určitě je obrovský prospekt. No a jenom díky Jirkovi teď. No jasně, jak ten to táhne, protože jako nebej tam Jirka, že jo, tak už jako se nebavíme o ničem a budeme hodně smutný, no. A že taky to zlatý období naše UFC jako pomalu končí, no. Nikdo. No když se odejde Lucka, tak tam zbude Jirka, no. Což, ne, to je bledá, ježiš, na ní zapomíná. No. Že si nic neřekl. No, hoď to na mě, viď. No, hoď. Ale stejně, jako oproti tomu, jak jsme ještě, no, že jo, vlastně měli zástupce, ale mluvilo se o tom, že Terka i s Matějem by přes kontinent mohli jít, tak se říkalo, že bude mít x zástupců UFC, které se nakonec povedlo, tak teď je to takový, jako, že prostě... Ono pak ti stačí jeden měsíc, najednou Dvořák pryč, teďkonc, jako Lucka, to je... Plus Macha Průfiber, jako našeho zástupce, takže taky, že ho skončil, takže teď to jako se to stenčuje ty řady, no. A vlastně, když si vezmeš, kdo by tam jako mohl jít z těch našich, tak tě úplně jako nějaký jméno jako na první dobrou, jakože vlastně nenapadne. Matěj, no. Furt, jo, jasně, jo. Ale teď tam... Tichota, ale ne asi jako v řádu roku nebo roku a půl. Tam ty prohry to jako stoply. Byť ten potenciál tam určitě jako dřív byl, ale bohužel... A ten jako... potenciál má podle mě pořád, to, ale ty ne ty teď, prohry jako, to prostě, že no. Do toho kontentu tě nepozvou teďkon. Prostě za rok třeba nejdřív, když tam něco nazbíráš. Kolik Jakubov je vůbec? On je furt mladej, ne? 9-9, jak mu bude 25. A, jako to furt... Ale že víš, dřív jsme přesně bavili se o tom, že bledá jde do kontendru peněz, že to jsou takový ty naděje tam byly tichota v té době, než přišly ty prohry, si říkali, jo, hele, to jsou na cestě do toho UFC a ty vlastně jako není úplně nikdo, že by mi na první napad, že hele, tohle to je jako jasný prospekt jako z české scény. To potřebuješ budovat přes amatérským. Hele, že jdem dál, tady se zamotáme. Ne, dej tam další zápas. No, další zápas byl další veteránský tyhle přejezd, Ivan Buchinger versus Rajevský, Buky si tam, nevím, dal podle mě dvě kola už v šatně, aby ten Diesel nastartoval. Ty, ale bál jsem se ho, že to ukončí v tom prvním kole. Jsi měl druhý třetí, nejsi asi. Já jsem měl, že vyhraje v druhém třetím a ještě jsem měl, že to ukončí na submisi. A v tom prvním kole, jak to rozjížděl u toho pletiva, tyve, říkám, stopni to, tyva, a on potom 10 vteřin před koncem, jak to vypustil. Tak říkám, super, tyva. To Rajevský musel čumět, tyva, co na něj naběhl. Jako neudělal moc kroku dopředu Rajevský, tam jako převážně furt couval a Ivan šel a furt jakší cístroj, furt tam něco posílal, furt hrozil. Jako... Že se ohromně se zlepšil v těch startech Ivan, i na to, že už je to veterán, tak vlastně jako co mu dřív nevycházelo v tom primu, tak to byly ty starty, kde kolikrát, i když byl jasným favoritem, tak třeba v Rusku, tak přišel a dostal první a vypnul ho ten týpek. Tak přesně tady dělá
to samé, co mu dělali právě v tom Rusku, tam naběhne na začátku a jede ten postoj, že ani o submisi se nepokoušel v tom prvním kole. A jako třeba taky s Dohnalem ještě pár zápasů zpátky, taky měl rozjezd pomalejší a ve druhém kole ho rozebral, prostě to jako to tempo, to ještě přepnul a Dohnal už spíš jako v tom prvním kole, tam toho udělal nejvíc, že jako pořád tam tady to je, co říkáš. Ale teď to dokázal. No. A pak se tam šel pro tak minule s tím, že jo, s tím Sorinem, že jo, tak taky na něj vyběhnul v prvním kole. A to se můžeme bavit o kvalitě toho soupeře, no zase. No tak to se můžeme bavit vždycky o kvalitě soupeře. Tak Rajev, no, Rajevský je... Je co? Je držák. Není kvalitní soupeř. A jako toho týpka z PML-ka by přejel, ne? No to asi jo, no. Tak ale... Každopádně... Polák jako dobře pracoval těma Lukikama a Kalvkikama, ty tam jako padaly. Ale zase... jak říkám, s Polákem nešlápneš vedle, jo. No. Držák, obrovský, ale ta úroveň jako... A ještě jsem říkal, jestli má někde jako slabý místo, tak je to zem, kdyby se to dostalo na zem, tak to ukončí ty Buky v prvním kole. A Buky tam ten dar, že už si tam jako chystal několikrát, jak jsem mu tam předkláněl na tom pletivu, tak už si tam jako šahal, ale trpělivě si tam počkal a pak už mu nedal šanci. A teď jako Buky, když tě zamkne, tak tam už jako většinou asi není o čem a jako krásná výhra. A naznačilo se, nevím, vůbec jako nejsou žádné informace, ale jako Ondra naznačoval, že potřebuje pro Eskyjeva na Oberhausen v září soupeře, což jako by byla petelice, jo. Ale otázka je, že jo, tak Ivan už taky má ten věk, potřebuje po těch, mezi těma zápasama si myslím jako regeneraci a naskočit do těch přípravy. Hlavně by musel hubnout, ale. Protože to je pérová váha, že jo, tečel zase v lehký. To otázka taky, jak měl to, svatbu nedávno. Jo, to mě, ale moc to ani neprojevilo, tak jako klasicky vysekaný a chutí a všechno, takže. Jak Highlander. A nebo jsem viděl, co by se mi líbilo ještě víc, tak zmiňovalo se, vlastně Irgo ho vyzval, že by mohl jít třeba ve Frankfurtu s rokem. Buchinger. V lehký váze. Rok třeba v lehký váze, no. Což jako to bych se na to podíval. A kdyby rok vyhrál... Tak by byl hvězda? Tak ne, to nebyl by hvězda, ale přiznal bych mu do toho Star Power, bych mu tam přihodil pár jako políček, že jako si na dobrý cestě. A trošku písil určitě. Ale jako hvězda ještě nejsem. Kolik hodin bys na něj jel, kdyby vyhrál nad Buchingerem? Kolik bys měl teď? Já bych nejel, jako, tak teď byl já bych, maximálně do jedenu bodněj. Ale tak jako já dneska jako jezdím taky, jezdím jako 3 hodiny, že jo, nebo 4 do Ostravy. Jenom doplním, že ten čas je vzácný. Jo, Frankfurt dáme. Kolik to jezdíš ještě na víc. Podcast? Hodinu. Hodinu, no. No, tak jako hodinu jednu cestu, je rok cenější než podcast. Ani, to bych jednoduchý na podcast. Kdybych se měl roku v zápasném podcast, tak jedu sem. Ale... Takže rok by se měl ještě ve své hvězdnosti opravdu hodně co snažit. Ale ne, ale já věřím tomu, že prostě on, když půjde s Ivanem, spíš si myslím, že půjde s někým z Německa, kdyby s Náfukou, s tím se přestřeluje. Tak Náfuka rok, kdyby šli ve Frankfurtu, porazí ho, tak řeknu, zase potvrdil si svoje kvality, nejsi hvězda, ale jsi na té cestě, ale prostě zase... A tam si myslím, jako... že Náfuka ti nic nedá jako v nějaký jako hvězdnosti, aby se stoupnul i u toho. To spíš je jako o to, že to je Německo UK zápas, že by se jako hodilo, proto říkám Náfuku, ale říkám, že hvězdy prostě jako MMA je hvězd jako jak Šafránu a Oktagonu je jako jejich minimum a ty prostě jako nejsi hvězda. Mně přijde, že ty Angláni hledají zkratky, že prostě jako jo, v Frimpongu, když teď vyhraješ 6x v řadě a bude to epický, tak ta hvězda budeš, ale jako nesnaž se nás teď přesvědčovat, že seš, nenuž to. Jako atributy hvězdy jsou to, že prostě odradíš některý lidi. Prostě. Že zajímáš ty lidi a prostě ty nezajímáš ty lidi, prostě nejdou na tebe ty 2 hodiny z toho Liverpoolu, no, už to nemusíš pomenout. Kde máš mít jako tu ekipu těch svých fanoušků, já to vždycky chápu, takže on říká, když udělá to Liverpool, tak prostě vyprodám halu, tak mě zajímalo, kdyby teda udělali Liverpool, jako kolik by tak tam určitě, prostě ne. Nastavovali dalších pater, aby tam mohli všichni fanoušci roka, jo, že prostě jenom o to, jakože na Instagramu máš 15, což asi budeš říkat, že prostě ti smazali účet a hlavním zápase by byly pedy, ale no, je jedině. Ne, jakože prostě říkám, jako za tímhle tím si stojím a kolik prostě... lidí přijelo na Monstra do Bratislavy, to by na roka nepřijelo. Když tam fanděli, jako, co jsem slyšel, tak jako víc kolik jezdí s Asghamem těch rytířů, že jo, to bylo. To je podle mě početnější skupina to, než rokovi fanoušci. To je podle mě hvězdnost, jako to je nějaký aspekt. Mámu jako. Spokojíčku. A... Jako ne, jako, už tam nikdo přijel. To pak vyhrožuje smrtí, vole, Pokornýmu. Ale pak, když jako dobrý Ondra řekne, že Malen prodal 200 lístků a rok teda kolik 30, tak jako už nám to jako rozhoduje, to ukazuje jako prostě, ale hele, to se cyklíme. Kalum Malen byl vyhozený, no. To je docela škoda. 3 prohry v řadě měl, no. A jo, na ty fanoušky, pauzu, jestli můžeme chvíli. Ve 2 zápasy ještě. A pak novinky. Ještě máme 2 zápasy, no. Tak dojedeme aspoň u toho Octagon ještě, ty vole. Tak dáme pauzu, já se. No, kráso, ty vole. Ty vole, neplač, pochcánci, ty vole. Další zápas Keita a Bogdanovič. Zklamání večera.
Já bych jenom zmínil, že když máš v plánu v první minutě skočit šipku na soupeřův kotník, tak o tom celý týden nemluv, že to uděláš. Jako samozřejmě bylo jasný, s čím tam Bogdanovič jde, ale když to jako takhle až prostě medializuješ a pak, že jo, i Kejta na to odpovídal a takhle, tak je úplně jasný prostě, že hned asi jeho první útok prostě máš plánu zakontrovat takedownem. A vlastně Kejta si pohlídal téměř každý nástup, někdy jako na té zemi byli, ale přijde mi, že všichni žijou v tom, že když tam Kejtu dostanou, tak automaticky ho utáhnou, no ale hodně se spálilo už lidí takhle. Tak ono neutáhnou, že jo, jako ten Bogdanovič, kdyby jako nespálil tolik sil, tak ho tam mohl udržet, že jo, jako on tu kontrolu nemá špatnou, takže. No, ale jako takhle, zase byly houženatý ty takedowny, že i když tam složil tu šipku, tak vlastně furt se toho kotníku chytil, furt se to snažil jako přetavovat, furt jako to doručoval, držel to, ale tím vlastně jako pálil hrozně moc energie, Kejta byl hrozně vytrvalý výborně, v těch pokusech. Výborně bránil, ale v tom postoji to prostě bylo jako několik levelů rozdíl. No tak on postoj neskusil. No, právě, jako, že vůbec jako do toho nešel, že by jako, bylo tam pár nějakých jako odpovědí, ale vlastně bylo to jenom, postoj to byla Kejtova hra. A Kejta jak vždycky ho vycuknul a on už tam šel po té noze. Měl ho dobře načtený. Často přišli zápasy, Bogdanovič jako něco zaboxoval, něco natrfoval i v postoji, že jo, ono jako chápu to riziko, to Kejta je velikánský, nechceš tam úplně no to. No ale cokoliv no. Dál, tak na to Kejta odpověděl a trefil se přesně, že jo, jako ten pak už nechce, Bogdanovič, co vyslal, tak to trefil mimo, že jo, takže. A ono se líp boxuje s Nafukou, který je zemář, než prostě s nejlepším postojářem v té váze, no, takže. Jako na zemi byli, že nějak na konci toho prvního kola na řeč jako druhý vlastně taky ho dostal na zem, ale tam Kejta jako hezky vstával a pak už to přesně bylo o tom, jako kolik vydrží Bogdanovič, což vydržel, to zase jako musí říct, že prostě jako tam natrefoval a pásmo braní tam jako jelo, tělo, hlava, všechno a nakonec tam přišel ten spodek, po kterým, že jo, Bogdanovič šel na zem, zabalil se do želvy a tam takový jako moment taky, že tam Kejta přijde a ukáže na oborníka, jako že hele, končíme, ne? A on mu teda říkal, jako bylo tam vidět, jako, že pak jako mluví jako fightback, ale vlastně tak jako Bogdanovič jako byl skrytý a čekal, že přijde ten tlak a no. Takový jako taky, ale hele, kdyby tam Kejta přišel, dal mu bomby, tak se to stejně ukončí, jako. Jako když se takhle zvedneš, tak to super, vlastně můžeš nakopnout do žeber, že on tě nevidí, jak to kdy mu udělal, ty krávo, ale jako věděl, že není o čem, protože pak ještě jak Oktagon přidal zvuk toho spotku, že prostě video od klece, to je fakt strašlivý, no a ten levej, ty řešíme vždycky, že prostě to se nesrovnáš za 5 vteřin vůbec, takže tam bylo nepříjemný, že Kejta odcházel a Bogdanovič se jako zvednul hned, že to vypadalo, jak kdyby byl úplně neotřesený tím, ale myslím si, že v tu chvíli. A on se tam několikrát už Bogdanovič potácel vlastně, takže jako to vlastně třeba minutu předtím mu Kejta dal taky ještě spodek a bylo vidět, že se Bogdanovič úplně předehnul, takže jako tam pochopil, že ta cesta a pak trefil jeden úplně čistý, úplně. A na druhou stranu chtěl prostě nalákat na tu svoji hru. Je to Máca s Dejákem, taky chtěl každou cenu na zem, že jo, prostě tenhle ten jako styl boje je samozřejmě nehezký a všecko, ale. A byl to regulární knockdown, že jo, tady to. To byl, no. Takže Kejta teda vyhrál, jeho soupeřem bude Mateusz Legierski, který předvedl pěkný výkon s Van Lissem a který nechal se unést u kadeřníka. Který je výrazný outsider, tyvo, za 2,94, což jako absolutně nechápu. Takový to byl vyrovnaný. Oni se vlastně ptali Ronnyho, ne, jak to vidí, že ten zápas s oběma, protože Legierski, když začínal tady v oktagonu, tak dokázal Ronnyho dokonce domlátit. No a jako sám moc nevěděl, koho úplně favorizoval s tím, že Kejta je prostě dynamický a Legierski je takový, že ty údery, neříkám, že jsou utahaný, ale prostě jsou prostě taky čitelnější, ale jsou v tom fakt granáty, musíš tam pohlídat tu ruku nahoře. Ale tušíme, že asi jako boxovat nebude úplně jeho plán A v tady tom utkání, že Legierskiho. A nebylo by to úplně rozumný. A myslím si, že Kejtu prostě musíš rozboxovat, jestli ho chceš házet na zem. Že tam nemůžeš jít jenom s tou jednou strategií. Musíš ho prostě do toho natahat a dát mu nějak tu falešnou důvěru, že ho házet nebudeš, protože by jinak jako asi na tréninzích furt jenom brání takedown. Má na to dobrý oko, má dobrý sprawl a je těžký se přes to dostat. Takže asi mírně pro Kejtu, ale Legierski určitě není bez šance. Viděl bych to jako fakt těsně třeba 60-40. Čekám. Ale to jsem říkal i o tomhle zápase s Bogdanovičem. No tak ten kurz na toho Bogdanoviče 4-38, to bylo úplný ústřel. Podle průběhu. Takže 4-38, jako, to musíš vždycky zkusit. Že? Jako, nejde s bezrukem. Hlavní zápas Ronny Prada i Daniel Torres.
jak Mystic radě předpověděl, tak se stalo pravdu. Úplně s prstem v nose, jakože skoro. Tak to nebylo těžký, zase jako pokud znáš styl Torrese, tak a jako Ronny udělal ten progres obrovský, že jo, takže totálně. A naopak jako Torres má právě problémy, přeměnil gym. No to jsme viděli, přeměnil gym. Přeměnil Jondru. Když přichází, tam mají taky ty medailonky, tam změnil takový ty zajímavosti, tam bylo jako, že právě něco jako pár dní před zápasem změnil gym, tak jsem to jako tam jenom zahlíd a pak právě Ondra začínal hlásit a, že, a Torres za ním přijde a první u toho gymu mu tam říká jako ne. Ne, gym ne. A já jsem si přesně říkal u těch trenérů, jak to bude, a začíná hlásit trenéry a on ne. Takový a jako. A ještě říkal ty křesní jména, tohle, tenhle. Jakože, až to byl hlavní zápas, myslím, že byl Ondra jako na ně nasraný, protože prostě to chceš mít jako v rychtiku. Ondra jak to zakecal, což je samozřejmě správně, že si uvědomí ale, to, že má nový trenéry. Ale nechceš to, a teď otázka, jako kde se to podělalo, protože podle teď jsme to tady řešili před nedávnem. Kde se plňují ty kartičky? Vyplňujou se podle mě třeba, když začneš v organizaci. Ne, když přijedeš na zápas, ne? To jsem říkal, že na KSVčku, podle mě před každým zápasem podle mě to neděláš na oktagonu. Já jsem to tady pár dílů, nějakou dobu zpátky řešil. Takže se byl vrhu jinýho, že jo, proti to šlo, ale to mě nesere, ale spíš, že třeba ale já jsem říkal ten příklad, že u Mánci někdy, když nebyl Dimitrov, tak ho stejně četli, no, že tam mě to jako poprvý trklo před nějakýma rokama. Přesně za to, že to vyplňuje jako po každý teda, ale je možný, že to prostě řeknou přesně na začátku, vůbec, což by odpovídalo, no. Právě, že jsme prostě se bavili minule, že na KSV, když přijedeš, tak tam právě vždycky jako vyplníš ten formulář, kde uvedeš ten současný tým, že jo. Tak teď se tak možná změní, protože si myslím, že takovou situaci se tam nemusí opakovat, ale tady to fakt bylo takový, ne, jako že a tak ono většina hlavně těch zápasníků jako nad tím mávne rukou, že jo. Tady to byl hlavní zápas a asi i ten Torres jako k jako ním cítil nějaký ten respekt nebo úctu. Ale tam jde o to, že prostě když řekneš jiný gym, že jo, tak a je to prostě aktuální. No ještě měli asi nějak, nerozloučili se s ním v dobře, tak, že jo. Tak v to myslím, jakože nechci dávat kredit, asi někud, když jsem někud odešel, tak asi to nebylo úplně jako za ideálních okolností, takže jako chápu to z toho pohledu Torres, ale tak tím pádem bych jako spíš jako to tlačil před tím zápasem, bych to řekl, jako, že hele, měl jsem gym. Tak ale nevím, zase nevím, jako to čeká funguje, tě hlavní zápas, nevím, myslíš hele, asi jako koncentruješ se na něco jiného, než jako uvádět. Ale byla to jako zajímavá situace, jako, že tam prostě, a ještě vlastně to byly takový složitější jména, takže tam vlastně Ondrovi řekl a on se ještě ptá, a co, a pak to vlastně řekl jednou a on ne, jinak no, ten gym, nebo něco jako víš, že takový jako, ale hele, to zase je za jako nějaký. To je zrovna nepříjemný pro toho Ondru, že, no, že jako to asi z toho neměl radost a zároveň pro toho Torrese, že za minutu jdeš na Ronnyho a musíš tohle řešit. No. Takže no, ale to bylo neříkám jako třeba, že tím přišel o fokus, ale mohlo v klidu a pak ten zápas na jednu branku, všechny tři kola. Ronny i krásně jaboval a bylo vidět, že Torres vždycky ještě zkoušel přešlapovat do toho druhého postoje, že to je většinou indikátor toho, že ty lidi nevědí, jako jak si poradit s tím levákem, že zkusíš ho dorovnat, že vlastně tu svou zadní nohu dáš blíž k němu, ale Ronny ho dokázal vždycky vychytat. Rohony. No, nepustil ho. Koukali jste někdo na to? Jeden zápas jsme si dali s Pavlem. No, ani ne, celý jsme to, na to dětělinku jsme zapli Carlose. On tam Rohony nebyl, žil z koncertu. Tam ještě nějaký nebyl Rohony a Carlos tam jako tak mluvil tak jako unile, že jsme jako řekli, že to přepneme zpátky, ale pak co jsem, že reakce tak lidi to jako chválili, že já to musím pustit jako my jsme to tam dali na 2 minuty a oni se tam 2 minuty jenom smáli, tak jsme to zase přepli. No, Rohony jako fakt, že prej jenom tak hlášky a nějaký fóry vymýšlel a a když jsem měl jako reakce, že hodně koukali do telefonu. Teda. Tak to jako kvitovalo lidi, zase jako, že na Monstra to, jako, že to, což že tam byl investovaný Carlos, ale že jako, co jsem viděl ohlasy, tak neviděl jsem kritiku, spíš jsem viděl, jako, že to bylo zajímavé. Taky takže jsem čet pozitivní, takže spíš, ale spíš se to jako, záznamu to furt jde přepnout, takže já si spíš na záznam, jako třeba na to Monstra si chci podívat zpětně, jako, co mi to řekne nebo neřekne, ale zase je to nějaká možnost pro ty lidi, nikdo ti to nenutí, ptáš si Ondru, když nejsi Ondru, dáš si Carlose, přepínáš si, co mě jako. A teď otázka. A když Carlos komentoval minulý UFCčka, to bylo fakt dobré. Jo, ne, dětělinky to bylo jako, že tam jako mi přišlo, že tam jako se nudil a jenom tam jako tak jako jedním tónem hlasu jako říkal nějaký jako fakta a tohle z toho, že jeho když to baví, tak to jde, že jo, ale když ho to nebaví a není v tom zainteresovaný, tak to taky nebavilo, no, právě jako, že to, ale říkám, já jsem slyšel, že prý u Vavřiňáka z Michaily, když jsem prohodil jména, a jako celý zápas. Aha, tak to nevím. Že jako a klidně napište do komentů, když tak jako já jsem taky prohodil, když jsme typovali. To je, no tak to byla jednou, jakože to. A vím, že na to někdo upozornil, tak lidi jsou pohotoví. Já jsem si toho všiml, když to říkal, a říkal, nebudu opravovat, že si něco mluvil. Ale protože ty si řekl, šel bych radši z Vavřiňáka. A já jsem, jo, taky bych šel z Michaily, když jsem.
Ale jsem pochopil, jak to myslíš, ale to se stane. Takže říkám, klidně napište, jak se vám to líbilo, já to musím dokoukat ještě, ale viděl jsem jenom jako pozitivní ohlasy, se dá říct, tak jestli jo, tak teď je otázka, jestli ten rohodně tam bude častěji, nebo Carlos se to bude střídat a otázka, kdo tam bude třeba příště a tak dále, ale zase nějaký jako feature pro ty lidi, proč ne? A viděl jsem to, co dali na YouTube, ten Oscast, tam je třeba 20 minut, že s Rohonym, a jenom on si nám jednu kulatou vytáhne cíga a prvě, máš tady popelnicu? A on, ne, jak to říkal, klepej na zem, típej půlky, jako doma. A on, tak tady se mi líbí. Okay. Já jsem viděl, jak mu nasazoval to škrcení, to mi bylo úplně špatně, jak to, to, pak když mu řekl, jak na to. No a nicméně k tomu Rohonymu, hele, prostě krásný profesorský výkon, nebyl tam moment, kdyby byl v nějaký krizi, že by prostě si z nich bál nebo cokoliv, všechno pohlídaný. Bylo to stejný, jak s Ivanem vlastně de facto, když to řeknu tak. No, ale Ivan se snažil s tím průběhem něco udělat, že jako párkrát ho zkusil zatlačit a vnutit. Jo, a nenašel na něj nic, že a Rony se zase nehnal za tím ukončením. Tak což je logický, jako takhle prostě. No, a že už prostě vyspěl. Dřív pár let jako naspátek by se podle mě hnal za tím ukončením za každou cenu. A teď nechce riskovat, má to v té palici srovnaný. Jo? Fakt jako super. A v závěru, že jo, dal to naskočený koleno a dal takový polo knockdown. Jo, a ještě se vlastně, zkusil to uhrát, ale on to res už stál, no, tou dobou, takže. Pro nějak trefil, rozhodčí to vlastně zastavil, to bylo nějak s gongem a on jako říkal, že by to mělo být ukončení, ale nebyla to úplně, hele, to je jedno, tak samozřejmě, že jo, prostě výhra je výhra, ale. No, a teď. A viděl jsem nějaký video, budu to zpracovat ještě ze zákulisí, jak se tam jakože Kate a Rony jako rivalové, ale vlastně se tam jako hypovali a že si vlastně oba přejou, aby se do toho finále dostali, že oba chtějí mít tu odvetu v tom finále, což by tady bude hodně těžký pro oba, prostě, že teď to stáváme se k tomu, že jde s Dukem, což jako bude sakra těžký zápas. 3,25 na Dukat, jo. No, dáš nějaký zase... Dukat? Co? Dáš nějaký Dukat? Tak já už mám na Dukat. Na Dukat a Duky. Dukáty na Duka. Ale jako fandím Ronymu, že nejde mi, tyhle, mám tam Dukeho vsazenýho za 200, tyhle, s kurzem 15, že to vyhraje celý, tak jako to jsou 3000, čerty, vím, ale ať vyhraje Rony jako klidně, když nevyhraje, tak ať už to potom vyhraje Duk. No, třeba jasně, pár měsíců Hero, má zlatý hodinky, 3 litry nic. No. Jo, ne, ale bude to mít těžký. A beru jako, to samý, co ty. že tady velikostně jako byl ten rozdíl, že jo, jako Torres prostě byl menší a využil to Rony, ale s tím Dukem to už nebude žádná jako převaha obrovská. Prostě, no, takže to proto, jako... proto nechápu ten kurz 3,25, že to je jako celkem ustřelený a Duk bude hodně těžká zkouška. Hele, myslel jsem si, že začne vrestlit Rony v tady tom zápase a nepotřeboval to. Myslím si, že s Dukem už jako nějaký takedown uvidíme. No, myslím, že od Duka hlavně uvidíme ten takedown. Podle mě jako pro Ronyho bude výhodnější jako s ním určitě zůstat v postoji, než na zem. Tak to je wrestler, že jo, má černý pás jitsu, trénuje s Joelem Alvarezem Duke, takže... To zní nebezpečně, no. To zní hodně nebezpečně jako na té zemi, takže Ronymu bych určitě doporučil tady postoj a... Jako podle mě se dá vyťukat ten Duk, jakože zas tak nějaký jako extra box jako nemá, byť teda s Machájevem tam předved všechno a to samý zase Legerskýho, jako jsme typovali, že to zkusí brát přes tu zem, zvonili jsem tak taky předved jako komplexní výkon, nezůstával pozadu vlastně ani v postoji, ani na té zemi, takže a bylo to hlavně svýš převážně v postoji, že? Takže no, uvidíme. A... Obě ty semifinále jsou v Brně, což je 21.9. A zajímavý, že nebyly na té kartě. Teda. Tak to bylo hodně, ta grafika byla hotová před turnajem. Asi jo. No ale tak vyhodili to po turnaji. No to jo, den. No. Ale to se k tomu přidá a v finále asi jasná U2 Arena na konci roku, že tam asi není o čem. No ale že vlastně já jsem to ani, když jsem dělal teďkonc, jaký jsou kurzy právě, tak jsem ani nepsal, jak máš, co nás čeká, tak jsem to do toho Brna nepsal. Ono je sice na ty páči napsaný 21.9, ale podle mě jako jsou ve hře dva datumy. Ondra už se potvrzoval Brno. O tom, že no a že jsem to tam nedal, protože ještě je tam ten Oberhausen, no, že mi taky napadlo, ale vlastně... kde by to je nejzaší termín jakoby pro to. No, ale Brno, takže myslím, Brno že lepší. Ale hele, jako přijde mi, že v kontextu finále je fakt super, že semifinále budou na stejný, protože finalisti by měli mít totožnej čas na přípravu za mě. A to bylo na to 100%. Jo, že jako už tady to bude trošku, že ty, co vyhráli, že jo, na Edenu, tak mají o trošku víc času se srovnat a jít do toho semifinále, tak ať aspoň do toho finále si můžeme říct, oba dva fajtili na tady tom turnaji společně, oba dva se viděli, že jo, a dali si rovnou třeba stare down a prostě stejně dnu na kemp přesně. No, takže zrovna ve finále, kde jde prostě o to, jestli vyhraš o 10 mega víc, tak
tam by bylo super mít o měsíc víc přípravy než soupeř, viď? Plus, že jo, tak ten turnaj Brně, Mach a Schám a jak jsem zmiňoval ty další jména, tak to máš další jako výborný turnaj, který přesně spousta domácích tváří, plus tyhle ty jakože peckový světový zápasy, takže Brno asi bude jako našlapaný hodně. A už máš tu kartu hotovou, že tam oni zveřejnili nějakých 5 zápasů nebo 6 tam bylo. No a plus tam máš ještě dva, který mají TB a... Jo, no tak... Takže ta už je to hotový skoro, asi. Skoro relativně jako hotová je hezká, takže tam si myslím, že by to mělo být vyprodáno. Ještě na to kouknem. A Brno je hezky na dojezd, takže tam nemusíš jezdit daleko. No ona není nikde ta karta, podle mě, kde si měl ty dva, co nemají ty zápasy ještě. Jako. A tak já přečtu, co tady je. Kalašník má Palaj Logose, což je hodně zajímavý zápas. Hlavní jsme samozřejmě říkali. Lengal versus Fry, taky dost dobrý. Pak jde Stanovský s Šardinem. Šardin vlastně měl jít dvakrát na PML-ku s Kuzníkem, ale nejde. A Stanovský, ten je šikovnej, myslím, že z Brna z Jetsamu. Peter Gabal s Georgem Steinsem, což je jeden z mála těch Anglánů, co se trvali. Jo, Stanovský vlastně ve svém prvním zápase prohrál s tím Deuxem, co byl teď konstituval na KSV. Okay. Ale pro ně, pro tady toho to byl první zápas a pro toho Frantíka snad druhý nebo třetí. Uh-huh. A pak je tam ještě Smajč versus Bolander, ženský zápas. Plus teda tyhle ty dva game changery, takže pěkná kartička se rýsuje, no, jestli tam přibydou, to máme 8 zápasů, tak jestli nějaký 3 zhruba, tak můžu dělat 10, 11. 8 i s game changerem. Teď je 8 tyhle těch plus ten game changer, no, takže. A ještě, když jsme u těch oznámení zápasů, tak ještě to jako nevyšlo ven, ale teď se ptali Patrika Kincla, kdy bude oznámení zápasu, jestli už je příprava a on příprava probíhá, zápas oznámí Octagon brzo, myslel jsem, že ho oznámí už v Bratislavě, takže si myslím, že to je pár dnů, max nějaký týdny, ale tušíme, že to bude, bude stadion Frankfurt. Jestli to necháš na Brhausen, ale tam spíš bude Stardown asi první, no. Že teď to oznámí třeba během srpna oznámí soupeře, což Engiček dává jako všechen smysl světa veřejné tajemství. Ze všech stran. Prostě. A teď vlastně není nikdo jiný, jako jiný úplně, že jo, protože Peňáz je tak jako bokem. A... No, nedává nikdo jiný smysl pro ten turnaj. Jo, to já mám. Ne, tam dává obecně. X lidí jako kdo, smysl. Kdo jiný teďko, no? Pirát má, půjde s Vémolou, řekněme, čepuje ze hry, Mazuch je ještě... Ten má zlomenou ruku nějak, ten Frankfurt nedá, že někdo vyzývá. No já ale říkám jako v kontextu toho turnaje, jako kdyby šli na jiným, tak tam dává smysl Mazuch. Jo, ale jako co si budeme, tak Kincl, když řekl, nedám KSVčko, půjdu k vám, ale chci stadiony, jeden mu nevyšel, tak jasně, že tam... Ale já se nebavím o tom, že tam nebude. Ne, ty jsi skočil do té debaty, kterou... Navíc já si myslím, jenom, že spíš jako, že to dává smysl pro ten turnaj, ale prostě to dává smysl to na Kinclu v příští zápas. Ne, ale že tím, jak odpad peněz, tak dává smysl i obecně, kdyby měl jít v Brně jako s Engičekem, tak to dává smysl, protože prostě Mazuch... No a proč by nemohl jít s tím penězem v Brně? No říkám, peněz teďkon mimo, řekněme, že peněz teďkon je prostě jako v šedý zóně, nevíme, jestli se vrátí nebo... Já, vole, on ví věci, co nám teď může říct. Je prostě bokem teďkon, takže peněz teďkon nepůjde s Kinclem, takže... Plus tam máme Piráta, který jde s Vemlou, nejspíše tam ten Mazuch, ale ten porazil Zavadu a podle mě bude chtít ještě jeden zápas, protože ten Kincel je obrovský skok, jako zase kvalitativní od nějakého no, Zavady. No tak to je pro Engičeka, že jo? Jako. To je, ale to je zase něco jiného, že jo? Tak prostě jako, tam jsou nějaké jiný ambice, jiný skóre a všechno, takže prostě za mě Engiček dává smysl i normálně a obzvlášť ve Frankfurtu je úplně jasný. No obzvlášť, prostě, že to, samozřejmě je to 100% smysl, když nemáš pro zatímního šampiona, takže... Takže já čekám, asi to bude tak, že to oznámí podle mě během srpna oznámí zápas a přesně Stardown v Oberhausenu se nabízí a další velký zápas pro Frankfurt, kde už je, tuším říkal Palo, 53 tisíc vyprodáno, zase nějakých x měsíců před turnajem. 4 tisíce do rekordu. Takže chybí nějaký 4 a něco, což si myslím, jako, že musí být jako... Jsou oznámený dva zápasy oznámený, jakože, a Engiček potvrzený, jakože tam bude, takže tam jako až něco naházejí, takže... A oznámí, že tu halftime show, což ještě taky vystřelí úplně prodeje do nesmyslu, tak to, tak a teď otázka. Tak do nesmyslu už ne, že jo. Tam máš kapacitu. Ale tak teď je spíš otázka, jak to vyškálujou, že Ondra mluvil o tom, že tam nějaká 60 by se dala za nějakých okolností, tak jak moc budou chtít. Prostě no mají, kolik je tam maximum, 63 nebo 65? 63 se píše, no. Ale teď je otázka přesně ten setup, že prostě to je... Nebo tam přistavíš nějaké lešení, vole, dej tam to. A přijedou fanoušci Šemaroka, vole. pro ty tam bude to lešení postavení. Na střeše tam budou to se držet. Jak bylo to, že Harry Potter, jak byli na mistrovství světa ve fanfarpálu. Když bude pršet, to zví to první. Jako první. No, takže
to je asi jako jasný pro Kinsla, nevím, jestli se k tomu dostali vůbec tady teď, ale... No já se ještě, no řešili jsme, že titulák a ten Frankfurt a jo, celkově oznámení zápasu. Jo, oznámení, jo. A jenom jasně, ještě úplně mimo, ale přijde mi hrozně vtipný zpětně, že teď u Mazucha říkáme, no furt je to velký skok, porazil Zavadu, ale titulák ještě ne, a že Zavada byl ochotný to hodit stranou a jít drobnou na peňáze, že? A jak dopad? Jo, no. Takže je to tak? Nedělat dva kroky naraz. Yes. A tím bychom měli Octagon, novinky nějaký, jako největší novinka bylo to masové propouštění určitě, to jsme tady pokryli. A tím, že máme natočeno přes dvě hodiny, tak bych novinky na Hero. Přesunul na Hero, že toho bude spousta, tím vás tam taky všechny zveme. Poprosíme ještě tady o like na YouTube, protože to je to, co nám nejvíc pomůže, kromě vašeho zhlédnutí a doporučení kamarádům. A myslím si, že pro tenhle týden jsme tady splnili povinnosti a jdeme na Hero. Super, tak se mějte a vidíme se za chvíli na Hero. Čau. Díky za pozornost, čau. Pa, pa. Čau.